Krásný dobrý den, zdravím všechny diváky a příznivce skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování vysílání s oblíbeným hostem a to je Ramona Sringlen. Já tě zdravím, Ramonko, ahoj. Ahoj, Jardo, ahoj všichni diváci, nebo spíš teda posluchači. Tak, já tě poprosím, jestli bys nám neřekla, jaké jsi pro dnešek připravila téma. Tak, téma si myslím je více než aktuální a je to svoboda ducha i těla. Výborně. Máš tomu teda něco připraveného? Já tady mám nějaké otázečky od posluchačů, ale asi bychom je nechali na závěr. Jsou to jenom dvě takový stručný, bych řekl. Tak jestli máš něco k začátku. Mám určitě. A já si připravím teda eventuálně nějaký vtíravý dotazy. No, tak já myslím, že nic jako vtíravý dotazy tady v našem pořadu společným, nebo spíš, abych tomu řekla, společná zábava v éteru neexistuje, takže to jako je to vítáno. Tak jo, já bych s dovolením začala k tématu a pak samozřejmě s radostí jsem k dispozici na závěr na nějaké dotazy. Mě totiž pobavilo jakoby samotnou, jak já vždycky si jako vysílám tak nějak jako nahoru do éteru, když se chystá nějaké téma, ne, že bychom teda my s Jaroslavem neměli problém mluvit teda tak říkajíc z patra, že to asi nebudeme zastírat, že jsme toho schopni. Ono někdy to možná dokonce lepší, protože potom to plynutí žije z toho zdroje jako úplně napřímo, než když člověk složitě se připravuje. Já jsem se složitě nepřipravovala, nicméně jako obvykle, že jo, když jako zasednu k nějakému papíru, třeba půl hodiny před začátkem pořadu a teď začínám si tak jako přemýšlet, tak někdy prostě najdu niu, jo, niu, niu, přiletí nějaký věci. A já jsem si říkala, no tak když jsme u té svobody, tak čím jako začnu? A říkala jsem si, no zajímavý je, že když je nějaká svoboda, tak tady u nás na zemi, v té jako pozemské takzvané realitě, nejčastěji se oháníme takzvanou ústavou, že? A teď vůbec jako nechci z toho dělat právní pořád, to by jako nebylo asi úplně chytrý. Nicméně, že jo, ústava, jo, pak nějaké základní práva a svobody, že jo, z hlediska tady jako našeho takzvaného právního státu, tududududu. A teď mě pobavilo to, že já jsem si říkala, no to je zajímavý, tak to je jako teda tady nějak, co si lidi ustanovili v rámci svého vnímání, jakože spravedlnosti a zaručení teda nějakých svobod a tak dále. A co teda jako ale proti tomu ta jako božská práva, teď my jako bytosti tady duchovní, máme nějaká jako božská práva. Já jsem si říkala, to by bylo zajímavý jako nějaký božský jako protipol těm takzvaným ústavám tady, jo, jo, co my tady máme, kdy samozřejmě každá ústava se ještě jako má vždycky v bodu, že se řídí takzvaným jako mezinárodním právem, že, které je ještě jako nad tím. A teď mě se líbilo velice to srovnání s tím, co je teda tady na zemi. A tak jsem jako čekala trošku jako naivně, čemuž se jako průvodci velice potom zasmáli, že mi jako přifrčejí nějaké jako body, vícero bodů, jo, že mě přifrčí, aby jsme to mohli tak hezky jako si srovnat, když jsme u těch svobod. A přifrčeli mi body ovšem základní tři. Ovšem, když já to tady potom rozeberu, nebo my společně, protože já samozřejmě se těším, že se do toho aktivně zapojíš, jak je tvým zvykem a přínosem, tak ono to bohatě stačí a bohatě to pokryje vlastně to, na co my máme právo. A hnedka jdeme na to. To znamená božská práva, my tady byly sdělena tři základní božská práva. Jo? Já teďka nechci jako říkat, že to je nějaký jako status quo, jako jo, z vesmíru přesně daný. Jo? V rámci mého vnímání a na toto téma, zkrátka z božského éteru, tak to přišlo. A já, když jsem se na to dívala, jsem si říkala, jo, vlastně teď to obsahuje všechno. A hnedka první je právo vědomého tvůrce. To znamená, svobodně tvořím a tvaruji svůj život. Jo, teď samozřejmě v současné situaci spousta lidí jako si řekne, no, to se nám to řekne, kde to jako je. Jo? Já neříkám, že se to tady vždycky snadno jako aplikuje, tady v těch našich jaksi podmínkách, ale zkrátka jako božské duchovní bytosti v lidských tělech, jako veškerá živoucí bytost, tady ve veškeré existenci stvoření a tvoření máme toto základní právo. A to samozřejmě dokonce i tehdy, když s tím jako nenakládáme úplně, dejme tomu značka ideál. Jo, to bychom se ale zamotávali do docela složitostí, zda je to ideální, proč, jo. A když někdo jakoby koná třeba v nějakých temných, jestli to vlastně není správně, něco nenaplní. Jo, to dneska nechci, jako to chci pominout. Pak se k tomu ještě vrátím, rozvinem to dál, ale jenom teď chci stručně ty tři body. To znamená první právo, právo vědomého tvůrce. Vůbec si uvědomit, že to právo mám a že jim jsem. To je docela alfa omega. Druhé právo, právo projevovat
a rozvíjet svou jedinečnou esenci duše. Jako co to znamená, že jo? No to znamená, že my jako bytosti duchovní máme samozřejmě určitý nějaký záznam, jako ve zkušenosti té naší duše, máme nějaká specifika předpoklady, jsme složeni z určitých druhů paprsků, to znamená, ano, pocházíme z toho prapůvodního zdroje, z té jednoty, ale máme přece jenom každý nějaká svá specifika, čímž jako naplňujeme, expandujeme a poznáváme sami sebe, čímž vlastně veškeré tvoření, stvoření, Bůh, existence, jakkoliv si to přejete nazvat, vlastně poznává a expanduje sám sebe, jo? Nebo ta existence Boží sama sebe. A to znamená vlastně, kdybychom to trošku jako poličtili, tak je to právo být sám sebou, rozvíjet své jedinečné dary, schopnosti, právo být vlastně šťastný, naplněný v tom, co mi dává smysl, co zrovna mě zajímá, kde mám talenty atd. Atd. To se pak vrátíme. A třetí právo, to bude asi hodně jako zajímavé a zní to tak jako libozvučně, je právo na pramen prány. Jo? Co to je? No prána, neboli ta jakoby božská strava, jo, to božství, které je přítomné, to světlo ve všem živém, pokud to není nějak pokřivené zásadně, tak je přítomna ve vzduchu, který dýcháme, ve stravě, ovšem, že za jistých podmínek, a můžeme ji přijímat samozřejmě i zrakem, kůží, ale nejsme samozřejmě odkázáni na jak si příjem skrze naše fyzické chrámy, ale také pochopitelně naším záměrem a skrze hvězdu naší duše, což je vlastně to naše centrum nahoře, zhruba tak těch 30 cm nad naší hlavou. Tam, když vlastně je takové centrum vůle toho ducha, kam se z té naší multidimenzionality všechno schází a pak to vlastně prochází tou korunní čakrou. Jo, je spousta možností samozřejmě, jak to můžeme učinit. A já, když jsem se na to dívala, to znamená právo vědomého tvůrce, právo projevovat a rozvíjet svou jedinečnou esenci duše a právo na pramen prány. To je něco, kdybychom si my všichni dnes a denně často připomínali, uvědomovali a v rámci možností zrovna svého aktuálního vývoje, uvědomění a dejme tomu nějaké naší cesty, na které samozřejmě překonáváme své určité bloky, emoční zranění a tak dále, jak včera říkal na příznacích Ondra, že se to neuděje samo, že musíme taky na sobě makat, což měl svatou pravdu. Tak by se nám to tady tvořilo všechno o dost lépe. Jo, vůbec si tohleto uvědomit, že tady něco takového existuje a že v základu, když toto víme, tak nám to jaksi primárně nemůže nikdo sebrat, když se o to samozřejmě pokoušejí. Jo. A samozřejmě, že někdo by řekl tak, no dobře, ale když budu jako naplňovací právo vědomího tvůrce, tak tady budu třeba vraždit a já nevím, jo, dělat něco takového, že třeba si to budu chtít jako vyzkoušet a tak dále, no tak samozřejmě jsme si tady zkoušeli všichni kde co v průběhu jako dosavadních starých energií a zkušeností vlastně mnoha a mnoha, mnoha tisíců let duality třeba například, ale od toho tady potom je taky něco, čemu se říká vyšší spravedlnost. Ale já bych se možná tomu, my to tak jako vnímáme jako spravedlnost, ale ono je to vlastně pouze rovnováha. Jo? Předpoklad k rovnováze vyrovnávání ve smíru. To znamená, není v tom nějaké hodnocení, souzení, ale je to rovnováha. Takže samozřejmě ano, máme právo vědomého tvůrce, ale pořád nám tady jaksi platí příčina následek a tak dále a tak dále. Ale to jako bychom už zacházeli do jiného tématu. Jak se to jeví tobě, tyhle ty tři body, které zatím souvisí hodně se svobodou ducha? Hele, já jsem si tady udělal nějaké poznámky. Pro mě je stěžejní věc, která tam je nepopiratelně obsažená, a to je vlastně vědomé rozhodnutí. Jo, to je, že vlastně, nechci říct využití, ale k tomu, aby člověk nějakým způsobem aktivoval vlastně ty své práva, nebo si jich byl vědomý, tak si myslím, že pořád je vlastně na něm, dejme tomu na jeho zodpovědnosti, nebo na jeho odvaze kolikrát, vlastně se vědomě rozhodnout, si to dopřát. Jo? Já tady mám napsaný dovolovat si, protože já se s tím setkávám poslední dobou docela často a docela jsem si to oblíbil, ať už v rámci individuálních sezení nebo i nějaké vysílání, že si často vyplavují takový ty starý programy ve smyslu toho, jako co si to dovoluješ, jo? Jak to známe z toho dětství. A nebo tohle si dovolovat nebudeš. Jo? Jak to, a my rovnou si vlastně zakazujeme. Protože abych to dal v nějakém příkladu, tak mám vždycky jako ten pocit ve smyslu jako mějte se rádi, jo, pracujte na svý sebelásce nebo takhle. A ty lidi se do toho nutí.
Jo, aha, takže jako já mám starosti až nad hlavu, osobního rozvoje už mám plný zuby, protože nevím, co dřív dělat a tady mi vyplavává stín, tady vnitřní dítě, tamhle potřebuji pracovat s čakrama, tamhle se detoxikovat. Jo, lidi toho mají obrovské množství jakoby na práci, na sobě a teď vlastně jako kde začít a teď tím přidáme ještě něco, jo, ještě ta sebeláska, ještě ta svobodná vůle, ještě ta svoboda a teď ty lidi jsou z toho víc zmatený, kde doporučuji vlastně jenom si to dovolovat. Jo, to neznamená, že já půjdu a budu tak nějakým způsobem konat, třeba co se týká v rámci těch stínu. Já když někomu doporučím, buďte svobodný, anebo si dovolte jakoby v úvozovkách tu práci, ten kontakt s tím stínem, to neznamená, že se podle toho začnu chovat, že to musím dělat, ale jenom si to dovoluji a pak je na mé svobodné vůli, jestli to dělat budu nebo ne. Ale abych tam nebyl nějak omezený v tom, že tady mám nějaký jakoby část koláče, který mi jako jakoby nepřísluší, jo? Ke kterému jako nemám dosah, nebo to je jako tabu, že tohle pro mě jako neplatí. Protože za tím stínem, jak víme, tak všeobecně bývá nějaký potenciál schovaný často, jo? Nebo nějaký dar nebo něco podobného. A tím, že si to jenom dovolím, tím se vlastně jakoby kontaktuju s tím, co mi chybí. A pak, jestli to budu dělat nebo nebudu, je vlastně na mě. Ale myslím, že když člověk použije tu, dejme tomu tu svobodnou vůli, ale to bychom rozbírali eventuálně třeba jinde, ale spíš to vědomé rozhodnutí, že se rozhodne si to dovolit, jo, že za prvý může zrušit ten program, který je z toho dětství, že vlastně jako nesměl, jenom si to dovoluje. A potom myslím, že ten vesmír, pokud to má opravdu hloubku, že na to reaguje. Jo, že nám to teda poskytne a řekne, tak prosím, pokud chceš, nebo jsi připraven si to dovolit, už to nevnímáš jako nějaký zákaz, ať už je to na úrovni třeba genetiky, anebo na úrovni nějakého programu, nebo nějaký karmy, nebo prokletí a podobně, jenom si dovolujeme se chovat třeba jinak, nebo spontánněji a podobně, tak nám většinou mám tu zkušenost, že ten vesmír jako dobře, tak tady máš a ukaž, co s tím budeš dělat. Jo, je potom jako věc, jestli nám to ulehčí život nebo přitíží. Ono to je jako takový dvousečný, jo, protože někdy to dovolování si může v člověku vyvolat ten strach právě, co se týká té zodpovědnosti, jako abych jako teď nebyl nějaký černokněžník, nebo teď nezačal dělat nějaký hrůzy, jak si to vlastně zmiňovala. Ale je to o té moci toho člověka. Pokud si člověk tu moc bere zpět, to znamená, že se opět stává mocným člověkem, potom není teda nemocný, to znamená, že má moc nad svým vlastním životem, tak ta zodpovědnost tomu prostě patří. A čím víc si jakoby dovoluje, tím samozřejmě by měl být nějakým způsobem zodpovědnější, aby tím neubližoval těm lidem třeba okolo, anebo sám sobě, ale zároveň tam je ta moc právě. Jo? Jako mám k dispozici jakoby větší portfolio, dejme tomu jakoby energii nebo materiálu jakoby k práci, jsem za to určitě zodpovědnější, ale platí to k tomu. Takže tohle vnímám já jako to dovolování si, který je podle mě hodně důležitý. Jo, to Tvořím je svůj... úplně. No. Jo, pardon, se ti do toho skočila. Ne, tak pokračujte, já se pak přesídlím k tomu druhému bodu teda. Jo, hele, děkuji za super doplnění. Přesně takhle to je. Bez vědomího rozhodnutí je vaším přátelé 0-0 prty, jak říkal můj děda, jo. Takže samozřejmě ano, bez vědomých rozhodnutí to nejde a já bych k tomu, co si tak skvěle tady teďka podal, doplnila příklad, že nedávno přišla úžasná dáma, která jako hodně s tím bojuje, je hodně taková smutná, má pocit, že na to hodně musela tlačit celý život a že furt něco a velký nepřijetí a prostě dlouhá hitparáda všeho možného. A teďka říkala, že jako na ní jde deprese a že vlastně jako by si potřeba odpočinout, takže zrovna teda teďka není v práci. A tak. A teď měla pocit, jo, měla takový ty klasický programy služebnictví, že tohle by měla, teď jako takový to vždycky, jo, já na tom tak jako makám a tak se snažím a ono vždycky to nejde a tohle to. A měla pocit, že vlastně nemá právo jako odpočívat, že to nejde a že furt něco. Já jsem na ní koukala a jak jsem ji vnímala z toho pole, z toho, co říká, i jako takzvaně neříká, že jo, člověk načítá, že jo, to zná, že jo, z toho, co vyzařuje, z mluvy, mimiky, z toho, co sdělí, z toho, co prostě jde z éteru. Tak já jsem říkala, podívejte, ale vždyť vy jste si nikdy nedovolila, že je to přesně dovolit si, jo. Já říkám, takový to odpočívání předtím, vy jste si ale nikdy vědomě nedovolila i třeba, že teď jdu odpočívat a neřeším nějakou dobu vůbec nic. Vy, i když jste jakoby fyzicky nevyvíjela žádnou aktivitu, zrovna jste nechodila nikam do práce a tak jste se vlastně neustále týrala v hlavě pořád mentální programy, jakože, že to je špatně, že bych měla něco dělat, že bych měla na sobě pracovat, že bych to měla nějak udělat a že to je celý špatně a že to vlastně vůbec nejde. Já říkám, vy jste si nikdy nedovolila třeba já nevím, měsíc, dva, pokud to samozřejmě umožňuje nějakým způsobem finanční situace, já chápu, že jsou tady prostě placení složenek a tak dále, jo, že prostě to jsou věci, které nepřeskočíme, ale pokud to nějakým způsobem lze, tak si vědomně dovolit to prostě nějakou dobu vůbec neřešit a polevit ten tlak, nechat to vlastně jenom tak.
vědomně si to užít, že teď nemusím, jo? Tak jak ty si přesně říkáš, že nemusím furt na to makat, nemusím furt něco, jo? Buď to vyplyne a já potom toužím a chci a je to v souladu zrovna s nějakým e-bookským načasováním, a nebo taky zrovna mám právo, že mě to jako teď nezajímá, jo? A možná i to, že mě to teď nezajímá, je součást nějakého vyššího plánu, jo? Takže prostě přesně v tomhle tom je i ta svoboda, že si mohu dovolit lecos. A vůbec zajímavé je slovo právo, jo? Tuhle jsem měla Skype s úžasnou svojí klientkou a ona pořád chtěla nějaké jako úplně z nějakého dávného, jo, prazačátku vlastně nějaké přenastavení, podporu. A teď nám tam vyjížděly ty slova a já jsem říkala, no, ty vlastně potřebuješ to napojení na to ra, což je ten zdroj, že jo, jo. Ta původní nějaká zdrojová esence, jo, mimo jiné se taky takhle nazývá samozřejmě a to. A to právo to obsahuje, že jo. A pra, jako, že to je něco pradávného, úplně, jo, od prvopočátku je to prostě přirozené naše právo, úplně od toho samotného tam zdroje začátku, že to je prostě něco, na co máme nepopiratelně právo. Já říkám, máš to i v tom slově, jo. A spousta lidí si myslí, že nemá právo, jo. Vlastně si to blokuje, ten zdroj a tu naši sílu, jo. To je to vzít si zpátky vlastně svoje božské právo. Takže ano, přesně takhle to je, jenom počkat a dovolit si rozhodnout se. Tak a teď se těším, jaký máš doplnění k bodu číslo 2, což je právo projevovat a rozvíjet svou jedinečnou esenci duše. Ještě dám doplněk k té jedničce, nebo k tomu, co jsi teda takhle, co jsi teď říkala. Často určitě se setkávám, pro příklad to dám v tom smyslu, že vysvětluju lidem, anebo se bavíme o tom, máme možnost sdílet nějaké informace ve smyslu toho, že spousta lidí na sobě pracuje relativně tak dlouhým způsobem, že už si neumějí ani představit, že by na sobě nějakou chvilku nepracovali. Že by si jako dali oddych i od té práce, co se týká toho osobního rozvoje. A já myslím, že to k tomu nepopiratelně patří, protože mám osobní zkušenost, kdy jsem tím byl v podstatě posedlej. Jo, kdy jsem jenom sjížděl vědomí články, jenom jsem koukal na vědomí filmy, jenom jsem poslouchal vědomou hudbu, nedokázal jsem se téměř bavit o něčem jiném než o energiích, andělích, bytostech, Bohu, smyslu života a tak dále. Ty jsi musel být na ránu. No, ne, musel, určitě jsem byl, vůbec o tom nepochybuju. Jo, a někdy se s tím setkám taky u lidí, říkám, zpomalte, dejte si trošku pauzu, zejména třeba u někoho, kdo má ty tendence jakoby ulítávat, jo, a už se to může stávat opravdu nějakou v podstatě posedlostí, jo, ta práce na sobě, protože dobrý je si uvědomit, samozřejmě platí to individuálně, ale řeknu to tak, jak to cítím, že většinou, když člověk má tendenci na sobě pracovat, tak se vlastně snaží něco změnit. To znamená, že s něčím uvnitř sebe anebo ve svém životu není spokojen. To znamená, že ve svém životě vlastně něco nepřijímá. Jo, že si myslí, že by něco mělo být jinak. Většinou to je z důvodu toho, že člověk nechápe vlastně, jaký to má právě potenciál, nebo co ho to učí, nebo za 2 roky, jak k tomu vlastně bude pohlížet úplně jiným způsobem. A já to zmiňuji u lidí třeba, nezapomínejte sklízet tu úrodu, kterou už jste zasili. Jo, protože někdy to tak skutečně vypadá, že člověk hnojí, seje a teď má prostě lány polí, kde má zase to. Tam už mezi tím to ale 3x vyrostlo, 3x schnilo a říkám, kdy vy jste tady, jo, že nesklízíte, to znamená, že člověk si vlastně není vědomý svých vlastních posunů a dost často si klademe docela velký cíle. Jo, nemálokrát se mi zdalo, když se ptám třeba, jak můžu pomoct někomu, kde umí, jak mi řekne, zjednodušeně řečeno, že bych chtěl být osvícený prostě, jo, a ideálně jako co nejdřív, aby byl spokojený. Říkám, to jsou obrovské. Mě nikdo nedovolil. To jsou obrovský, jo, oni to neřeknou přímo takhle, ale tak nějak to tam jako vyzařuje, nebo no jenom být jako sám sebou, najít ten smysl toho svého života, je jako jenom. Včera bylo pozdě. Tak, ono to není až jako tak v téhle urgenci, nevím, jestli ty lidi, buď je dobře, že to nevnímají, že by to bylo něco těžkého anebo složitého, ale zároveň to nějakou cestu vyžaduje. Mně se líbilo, krásně zmiňoval ten Pierre, že člověk opravdu musí přečíst velké množství knih, aby začal rozumět tím jednoduchým věcem. A ono to jako to tesat do kamene skutečně. Jo, dlouho jsem četl, dlouho jsem na sobě pracoval, abych začal opravdu rozumět těm obyčejným poučkám, jako ve smyslu, prostě se měj rád, prostě to udělej. Jo, a tak dále, a tak dále. Takže to. Tu úrodu, tu tam zmiňuji z toho, aby člověk opravdu jakoby nezapomněl si dát ten čas pro sebe, podívat se dozadu
a dejme tomu říci, jak se choval třeba před půl rokem nebo před měsícem, nebo jaký měl vztahy, nebo co prožil, dejme tomu, co se týká nějakých třeba spirituálních prožitků nebo posunu vědomí, nebo kde se sklidnil. A opravdu za ty drobné věci, aby si člověk nezapomínal nějakým způsobem jakoby odměňovat, aby se opravdu vážil sám svého posunu v těch nejmenších detailech. Protože často lidi opravdu čekají na to pořád na ty otevřené nebesa a na to znamení z hůry a na vítězství ve sportce a na dokonalého partnera a tak dále. A právě bohužel díky tomu nevšímají si tisíce malých posunů, který dělají vlastně krůček za krůčkem, den za dnem, a ty ve skutečnosti dělají ty nejpevnější změny, jo, ty malinký, jako něco jako ve smyslu, jak když se sype ten písek a člověk nepočítá ty, nebo si nevšímá těch zrníček a čeká na ten pořádný balvan. A co se týká toho odpočívání, tak to je velký téma, protože já ač muž a věřím, že s tím mají větší problém ženy, tak si přesně pamatuju, a kolikrát jsem měl možnost to konzultovat, že opravdu člověk leží třeba u televize, anebo si čte nějakou knihu, třeba která by nebyla osobního rozvoje, nějaký třeba, já nevím, román, nebo nějaký beletry, horor, něco prostě, na co mám prostě chuť, nebo si to chtěl přečíst, nebo životopis někoho zajímavého. Mimo rámec toho osobního rozvoje, jako neočekává od toho, že mu to nějak zkvalitativní život nebo se z toho něco dozví. Prostě ho to zajímá jenom nějakým způsobem, kolikrát i povrchním. A má pocit, že jako plejtvá čas, jako že by měl dělat něco, co má jako nějakou hloubku nebo nějakou váhu, nebo jo, často nám k tomu pomáhají ty partneři, když se nám mění ty programy a my se vlastně jakoby učíme třeba odpočívat nebo být sami sebou a vlastně zejména u těch žen se učíme třeba nedělat nic. Tak najednou to okolí, jako jestli moc nelenoším, jako jestli bych neměl náhodou tamhle a zapomněl si, že si chtěl udělat tohle a tady to. A ono to ani není od těch druhých lidí, ale že nese nám to v té hlavě. Jo, tam se to vlastně jakoby točí. A neměl bych tam to, neměl bych tady to. A je ideálně, aby se člověk vyzkoušel den, dva, víkend, opravdu nedělat prostě vůbec nic a jenom ne proto, aby jako si odpočinul, i když to je samozřejmě skvělý, ale aby měl tu možnost pozorovat to, co se mu děje v tu chvíli v té hlavě. Jako nestrácíš jako čas nějakým způsobem, jo, jak si vlastně jako nedovolujeme, jak jsme furt tlačení do nějakého výkonu, jak jsme pořád tlačení do toho, aby jsme jako něco tvořili nebo něčím se zaměřovali nebo takhle. Ale ona ta tvůrčí energie ve formě inspirace právě může přicházet z toho vnitřního klidu, který si dopřejeme v tom nic nedělání. A pak může přijít třeba inspirace, která má úplně jinou váhu. Jo, není třeba založená na nějakým komplexu ve smyslu jako měl bys nebo musíš, ale najednou jako wow. Jo, něco ve smyslu, že jsem to třeba popisoval často u lidí, kteří se ptají, jako najděte tu svoji životní cestu, jako, a oni čekají, že to bude jako rovnou. Já nevím, třeba to takhle někdo má, ale u mě to vycházelo z praxe tak, že jsem začal dělat něco, co v tu chvíli mě bavilo. Já jsem ani nevěděl vlastně, jestli mě to bavit bude, ale prostě mě to zajímalo. Tak jsem se začal věnovat něčemu a je to úplně jedno, jestli to jsou šachy, plavání, backbinton, prostě jsem to začal dělat. Jo, protože jsem nedovolil tomu mozku, aby mi jako rovnou to odsoudil, a to ti nepůjde, a to budeš vypadat jako blbec, a to je pro ženský, a nebo tohle. Prostě jsem to začal dělat. Začalo mě to naplňovat, začalo mě to bavit, bylo to skvělý, dělal jsem to nějakou dobu. Pak mě to přestávalo třeba dávat smysl a mezi tím už se mi odkrývalo něco nového, ale to, že jsem jakoby v úvozovkách ztrácel čas s tím backbintonem nebo těma šachama, to pro mě bylo ten důvod, proč jsem se posunul do toho bodu 2. A pak mohla teprve přijít inspirace k něčemu dalšímu. Jo, a pak jsem se věnoval, dejme tomu, půl roku nebo rok nebo dva, to je jedno, zase něčemu jinému. To mi dávalo tu smysl, to mě bavilo, to mě posouvalo, naplňovalo a pak mi to zase přestalo dávat smysl a otevřeli se mi něco a to už třeba bylo něco, co mělo opravdu nějakou větší hloubku, co se týká nějaký mý individuace třeba na téhle planetě nebo co se týká nějakého následování cesty své duše a podobně. Jo, ale nebejt ty dva kroky, který by člověk řekl, no to si tady ztrácel čas takovou hovadinou, jako to je jasný, že to nemohlo bavit. Ale nebejt toho, nemohl jsem docílit vlastně toho, na co čekají lidi většinou jako na poprví. Jo, ve smyslu, tady zavolám kartářce nebo vědně a ona mi řekne, jaký je smysl mého života. Jo? A přitom je radost ta cesta právě, jako nejdřív si jako vybrat si to jedno, potom to druhý, ono se to většinou jako prohlubuje. Na jednou z takových těch jakoby povrchních radostí, které jsou ale tím dobrým skokem, tím dobrým jako, jo, lidi tam rovnou chtějí hledat tu duchovní hloubku, musí tam být přece ta spiritualita, jinak to mě to nebude naplňovat. Ne, my potřebujeme naplnit všechny ty úrovně, to znamená i tu povrchovou. A jak naplníme tu povrchovou, jako by to samo nějakou gravitací kleslo do větší hloubky a my jsme začali buď hledat něco jiného, anebo jsme tu aktivitu, která byla předtím na té povrchovější úrovni, jakoby, jako
přichutili, by se dalo říct, nějakým spirituálním obohacením třeba mě, nebo to začne dávat nějaký větší smysl, nebo to začne sloužit třeba v úvozovkách v tom dobrém slova smyslu třeba lidem a tak dále a tak dále. Jo, to je to, jak se podle mě, nebo z mý praxe jde jakoby k tomu smyslu života, kterýho většina lidí hledá, ale právě čekají na to, jako kde to někde přečtou, kde jim to někdo vyvěští, kde jim to někdo jako řekne nebo napíše prostě v nějakém sdělení, a ne vždy tomu takhle bývá, a nebo to tak být i může, ale člověk na to prostě není připraven. Jo, to znamená, někdo vám řekne, plácnu, vy jste prostě léčitel, vy jste tady, abyste léčili lidi, nebo duše, nebo sebe, a vy říkáte, co to je za blbost, jako. Jo, ale když mezi tím zkusíte ty šachy, pak ten backbinton, tak najednou se vám začnou otvírat ty věci, kdy si dovolujete nějakým způsobem právě pracovat jako na sobě, cítit se nějakou radostí a tak dále a tak dále. A pak to může zacvakávat i do tady těch hlubších úrovní, kde vás to začne cítit i na té spirituální úrovni. Ale myslím, že vůbec není na škodu, když to je na povrch takové jako povrchní. Jo? Takový to jako no, jezdit autem nebo chodit do kina nebo něco. Proč ne, pokud jsme to nesměli jako ty děti? To tam může být jakoby díra v našem poli, která nám tam prostě chybí, a my potřebujeme ideálně zaplácnout prostě tím samým, co nám chybělo z toho dětství. Jo, na úrovni, já jsem to zmínil třeba u práce s vnitřním dítětem. Přišel jsem do cukrárny, moje vnitřní dítě zavalilo, kup si 8 dortů. můj dospělý Jarda řekl, jsi idiot, bude ti blbě. Ale malej Jára chtěl 8 dortů, tak jsem si prostě koupil 8 dortů. Jasně, že mi bylo blbě už po 6. Stálo to za to. A příště malej Jára už si jich nekoupil 8, ale 4. Ale jde o to, že mě to nikdo nezakázal. Jo, protože to dítě, když stojí v té cukrárně, ono to má spojený s tím, že bude šťastný, když bude mít ty dorty. A chce mít všechny, nechce mít jenom tenhle nebo tenhle. Jo, chce prostě víc. A když mu ten rodič řekne z jakýhokoliv důvodu, ať racionálního nejsou peníze, nebo samozřejmě ze zdravotního, bude ti opravdu zle a bylo by mu nejspíš zle, tak on ale vnímá, nezasloužím si vše, po čem toužím. Jo, vlastně moje touhy nikdy nebudou naplněný, protože tam bude nějaký zádrhel, ať už peníze nebo něco. A když člověk má, dejme tomu, finance na to, aby si plnil takovýhle jednoduchý radosti, proč ne? Rozumím tomu, že mu může být zle, ale u mě tohle skutečně fungovalo na úrovni toho uspokojení toho vnitřního dítěte. Konečně jsem pochopila tvé a Ondřejovy návštěvy různých restaurací a hamburgerů. Ale u mě to má ještě větší hloubku, protože já v té úrovni těch 13 let, co jsem prožíval to peklo, co většina posluchačů zná, tak já jsem nenáviděl jídlo, protože jsem se cítil být vždycky kontrolován. Myslel jsem si, že buď mlaskám, nebo moc otvírám pusu, nebo nesedím rovně, nebo strkám, nebo mi něco vypadne z pusy, nebo budu někde mít špinavý jakoby obličej, nebo takhle, že jsem se strašně kontroloval. A po většinu mého života jsem si vlastně jídlo vůbec neužíval. A až skutečně poslední dobou, i za pomoci Ondry, jsem si opravdu začal vychutnávat jakoby hmotnou stravu ve formě, ať už to je cokoliv. Jo, samozřejmě to tělo mi taky říká, hele, tohle taky není úplně pro tebe, ale to dítě tam většinou vyhrává a já mu to prostě dopřeju, pokud má na to tu chuť nebo tu náladu. A není to samozřejmě denodenně, je to v rámci nějaký třeba odměny, že se takhle odměním za nějakou třeba dobře vykonanou práci pro mě, ať už se to týká čokoliv, tak klidně vyrazím a tímto způsobem se nasytím. Jo, já si myslím, že to je skvělý, k tomu můžu jenom kratičce dodat, že jednou se na mě obrátila soukromě jako úžasná, krásná ženská, opravdu nádherná, která jako říká, hele, co to prostě je, já mám teďka posledních pár dnů úplně návaly, že s prominutím já žeru, jo, ona tak spisovně mluví, já žeru, a teď se úplně zděsila, protože byla zvyklá, že je velmi jako štíhlá, nebo ne, velmi zdravě, prostě je štíhlá, jo, velmi, velmi krásná a nějak jako to, a říká, prosím tě, mohla by se spojit, co se to jako děje? A já, když jsem se podívala do toho pole, tak jsme se obě pak zasmáli. Já jsem říkala, hele, drahá, ty jsi na to jídlo vždycky docela kašlala, vlastně jako ti bylo to jídlo tak nějak jako na obtíž, viď? Jo, ona hodně je v éteru ducha, že jo, takže to tělo tak nějak jako, že jo. A ona, no jo. Já říkám, no tak prostě teďka jenom v rámci vyrovnání potřebuješ, prostě bude to trvat zřejmě pár dní, potřebuješ ocenit to jídlo a prostě si to užívat. A já jsem řekla, a když si to dovolíš, tak ono to zase přestane a nebudeš se muset tak ládovat, ale prostě pust to, nedrž to, protože když to budeš držet, tak o to díl to bude trvat. No a ona to pochopila a skutečně pak měla pokoj, jo, za pár dnů. Prostě potřebovala si to zažít, že si to užije a že zkrátka to ocení, jo, že to prostě vědomě to jídlo ocení, že to je nějaký požitek. Takže jo, jasně, je to tak. Dovolí si to. Ještě bych k tomu jenom dodal, že u většiny lidí oni se bojí si jakoby dovolovat, protože ono to většinou sklouzne do nějakého extrému. Pokud se mi nikdy něčeho jakoby nedostávalo, jako u mě ten příklad těch 8 dortů je prostě extrém a nedoporučuju to, abyste se všichni posluchači rozběhli do cukráren a vykupovali tam veškerý sortiment prostě a pak leželi doma a z toho cukru vám opravdu bude zle.
nebo z těch zákusků, pokud nejsou kvalitní, je to fakt ta chemka. Ale ten extrém k tomu jakoby patřil, abych si uvědomil, tady jsem vůbec nemohl, teď jsem si začal dopřávat vlastně všechno a teď dejme tomu něco uvnitř mě, ten dospělý Jarda říká, hele kámo, jako, tady jako evidentně to ti taky nesvědčí, jo? A teď jsem si třeba konkrétně individuálně já dostal do fáze, kde v historii mého momentálního pozemského života v této inkarnaci mám zatím nejvyšší váhu, kterou jsem kdy měl. Ještě mi opravdu chybí jako pořádně se napít a opravdu už mám metrák. Jo, to si myslím, že není to, že já bych byl se sebou nespokojený, že si řeknu, já jsem tlustej nebo takhle. Ale jde to, co se týká pohyblivosti. Partnerka mě třeba upozornila, že jsem začal večer chrápat. Jo, říkám, aha, tady už to není OK, tady bych se měl třeba věnovat trošku víc třeba zase tomu pohybu nebo sportu. Jo, ono teď toho tolik nebylo, teď jsem jako neměl člověk tolik využití, kromě té práce na zahradě a takhle. Takže zkusil jsem si i druhý extrém, jaký to je vlastně ne mít z jídla smysl života, ale opravdu jako fakt prasit, jako opravdu si dopřávat to, co jsem si nikdy dopřávat nemohl. A teď si uvědomuji, že v této úrovni tohodle dopřávání už mě to nepřináší tu radost, ale už se mi to stává vlastně jakoby obtížným, že mě to zatěžuje. Ať na té fyzické úrovni, anebo na to, že jsem si zrovna už teď udělal z takový, jakoby, dejme tomu, povrchní radosti jako nějaký uspokojování, jo? A teď se pomalinku překláním opět zase do nějaký jakoby rovnováhy, abych si řekl přesně ano, takže občas, když chci, tady se odměním, ale aby to mělo nějakou rozumnou váhu, aby to tělo potom na to nereagovalo, jako že už mu je to na obtíž, anebo že si vlastně jakoby ubližu a postupem času to může být u každého jiné, u někoho to může být několik dní, u někoho týdny, měsíce, to je jedno, se dostávám do té rovnováhy, jo, pak zase řeknu, hele, teď jsem si třeba zase moc jako v úvozovkách jsem si nedovoloval, jo, teď se zase jako hlídám třeba přehnaně, tak si zase dopřeju, až se to krásně vybalancuje do toho, jak to má člověk prostě individuálně nastavený. Jo, já to momentálně teď mám s tou potravou, ale po většinu času zpětně to vlastně platilo úplně u všeho, co jsem si jakoby dovoloval právě v tom smyslu. Jo, že dovolím si se chovat takto, nejenom zjistím, tak jsem trošku jako moc ostrý, jako trošku jsem teď povolil tomu egu, když z něj teda nebudem dělat toho nepřítele. Jo, pak zase naopak, tady jsem hele nějaký přehnaně pokornej, neumím sám sebe pochválit, neumím přijmout ocenění, všechno tady odkazuju jako na vesmírné bytosti a Boha a jako já se tam na sebe zapomínám, že taky jsem se k tomu musel nějakým způsobem dopracovat a tak dále. Jo, takže u většiny lidí to bojím se toho extrému, tudíž to ani radši neskusím. Ale ona tam je přesně ta zodpovědnost. Jo, ale zní ta následující moc, takže dovolím si. Většinou si jako nabiju hubu v mantinel na jedné straně, pak zase na druhý a pak ono se to tak jako vycentruje a už je to tak nějak OK. Jako střelec, který je ten kentaur, že jo, znázorňovaný, to je ten člověk, co tam míří ke hvězdám a to je ten jeden, jako že jo, a ten ideál něco, což když je extrém, tak je to taky blbý, no a pak dole je ten kůň, že jo, to je to a najme se, a napije mu, a, že jo. Krásný jako, příměr. No, takže vím, o čem mluvíš. No a co máš, drahý můj, tady k bodu číslo 3, právo na pramen prány? Já jsem přeskočil tu dvojku, prosím tě. U té dvojky tady mám jenom tvořím si svůj život a tam bych rád vzpomenul věc, která je velice praktická, co se týká problémů lidí, ale chápu, že je složitý opět. Jo? Je to jednoduchý brát na individuální úrovni, když má člověk třeba prostor s tím člověkem opravdu sdílet jeho životní zkušenosti, ale takhle všeobecně to jakoby sdílet jako nějakou radu do éteru. No, nedá se nic dělat prostě, jinak to popsat neumím. Tak je to o tom, že si uvědomuju, pokud se mi něco děje v mém životě, včetně nějaký posedlosti, kletby, nějaký temnoty, nebo na mě útočí nějaký bytosti a podobně, tak jestli se to děje zvnější, odmítám zodpovědnost za to, že se mi to děje, že bych na to měl nějaký podíl své, nechci říct viny, ale energie, dejme tomu, a jsem vlastně v té roli té oběti. Někdo něco někde zvnějšku mě, a je jedno, jestli to je šéf, práce, politici, nemoci, viry, cokoliv, nemoc, cokoliv. A pak je ta úroveň, kdy se posouvám veš, to znamená, já si to tvořím, ať je to cokoliv. Jo, můžou mě večer chodit přiškrcovat démoni, proč ne? Ale pak mám na to, jde po mně démon, musím se chránit, bránit nebo něco, anebo jsem ochoten vzít, jakoby, já to řeknu přímo jako koule do svých vlastních rukou a říct si, je to peklo, ale musí to být ze mě, je to nějaká moje tvorba, protože já jsem tvůrčí bytost, já si tvořím ten život a hledat teda, proč se mi tady to děje, přijmout za to zodpovědnost, ne říkat, prosím, odveďte mi tady někoho, nebo tady za mě něco vyčištěte, nebo najděte mi ten problém, kde jako na to parazitujou, to s nám může samozřejmě někdo pomoci, ale stejně s tím musím něco dělat sám, to znamená, že já jsem tvůrce svého života, jsem tvůrce všeho, ať toho krásného, tak toho nepříjemného.
Jo? A je dobrý si to uvědomit v obou těch rovinách. I to krásné si uvědomovat, kdy jsem to třeba zmiňoval nedávno u jedné paní, tak mi vyskočila. Úplně úžasná slečna, která si myslím, že měla velký problém v tom, že neměla žádný problém. Skutečně. Opravdu jsme to rozebírali nějakou dobu, říkám, takovouhle sezení je prostě pro mě cena zlata, protože s kým se setká člověk málo kdy a pro mě to byla premiéra, v tom, že skutečně má problém, že nemá problém. Jo, to znamená vztahy vyrovnaný, spokojená a tak dále, ale tak často poslouchá ty vysílání, kde furt lidi něco řešej, že začíná mít pocit, že by taky něco teda jako měla řešit. Jo, že vlastně je jako zajímavé. Jo, opravdu, jako natolik spokojená, šťastná, partner, všechno, tam k tomu samozřejmě něco vedlo z té minulosti, jo, protože sama opustila partnera, který jí byl, takže ona jakoby už budovala tu sebevědomí a tu sebeúctu a podobné věci. Akorát jako furt měla pocit, jakože ještě něco, jo. A tam už jako se opravdu jedná o tu úroveň skutečně toho osvícení, jo, která je buď úplně ta nejobyčejnější, to znamená jenom se mít víc rád, anebo opravdu se propojit skrz to s tím Bohem. Jo, je to začátek té cesty a zároveň vlastně ten konec, kdy vlastně to člověk může úplně celý přeskočit, jo, tu dejme tomu nějakou tu cestu. Ale proč to zmiňuji? Zmiňuji to z toho důvodu, že ona právě zmiňovala, jako na čem furt jakoby pracovat, co jako dělat, a já jsem zmiňoval jenom uvědom si, že to, jak krásný máš vztah, to, jak jsi nádherná žena, protože to z mýho úhlu pohledu, pokud se na ní kouknu jako muž, byla skutečně velice pohledná žena, dokonce jestli se nepletu po třech dětech, tím nechci říct, že by to jako mělo mít nějaký vliv, ale to si myslím, že trošku ještě jako nadsazuje, i třeba k štíhlosti a tak dále. A pozor, tenkej. Já vím, utíkám pryč a zmiňuji to. Uvědom si, že i tohle je tvoje práce. Jo, díky tomu, že jsi prožila to, co jsi prožila a pochopila to a posunula se, tak díky tomu máš partnera, jakého máš. Díky tomu on plně respektuje tvé volnočasové aktivity, některé tě nesvazuje, neomezuje. A tak dále. Jo, ne, partner je úžasný. Ano, partner je úžasný, to je skvělý. Ale uvědomte si, že máte úžasného partnera, protože jste úžasný vy. To spoustu lidí zapomíná v tom, kde mají to štěstí, tak tam ho házej jakoby ven, jo, stejně tak jako u těch stínů. Mně se nedaří, protože on. A člověk by si měl uvědomit v rámci té rovnováhy, v něčem se mi daří, ano, uvědomuji si to, no protože taky já. Ne on. Jo, aby jsme to měli v té rovnováze, nejenom u těch stínů, ale u těch světelných věcí taky. Máte něco, s čím jste ve svém životě spokojení a vypadá to, že to je vnějšího charakteru. Nemůže to být vnějšího charakteru. Vy jste tvůrce. Vy jste něco změnili, vy jste něco pochopili, vy jste byli ochotní nebo jste sebrali odvahu něco ve svém životě dělat jinak nebo jinak uvažovat. Proto se vám děje to, co se vám děje, a jediný, komu byste za to měli být vděční, jste vy sami. Tečka. Utek jsem dobře z tenkého ledu, že jo? Šikovnej. To bys pak nemohl vyjít na ulici, rozumíš? První žena třeba, co by tě potkala, víš? Myslíš, co jsem si to přitáhnul v tom vysílání. No a k tomu třetímu bodu tam rovnou začnu asi otázku, protože tam opravdu trošku tápu. Ano. A to je, jak to vnímáš, jestli může být člověk, který by vůbec na nějaký takovýhle zdroj prány vlastně jakoby nebyl napojený, protože to si myslím, že by mu vlastně neumožňovalo existenci vůbec tady ve hmotě. A nebo je možný si to nějak jako nevědomě blokovat a vědomě se tomu jakoby otevřít a tímto jako zvědomit ten kontakt, nebo že to jako člověk ještě jako víc posílí, protože si myslím, že si nemluvila o čakře, ale o něčem, co je vlastně jakoby nad. Tak jak to tam vnímáš to mezi tím? No, děkuji za otázku, protože si myslím, že tohle by si asi položilo docela dost lidí. Samozřejmě zcela správně si vystihnul to, že úplně bez toho to by ten člověk byl vlastně mrtvej. Jo? Mm-hmm. Takže i lidi, kteří zatím tady žijou, pobíhají tady někde v té své inkarnaci a jakoby takzvaně netuší, že jsou bytosti duchovní ve fyzickém těle, tak tím, že se nadechují, koukají, chodí venku, svítí sluníčko, jo, svítí jim na pleť a tak dále, tak samozřejmě nějakou částí své bytosti, tu božskou pránu, tu vlastně boží přítomnost, která nás vyživuje, pokud jsme v tělech, tak ji samozřejmě přijímají. Jo. Ale já jsem o tom mluvila právě v souvislosti s tím, co se nám tady teďka děje, že jo, jak jsme u toho vlastně vnímání té svobody, a že teď tady, že ho kauza prostě dýchat s rouškama, nedýchat s rouškama a tak. On to vypadá jako, že jo, jako základně fyziologicky, že už to je jako docela náročný proces, ale tam jde vlastně o něco jako víc v té další vrstvě,
že nejde jenom o komplikovanější vlastně fyziologickou výměnu, to znamená, že jo, nějaká látková výměna, kyslík, jo, proudění, okysličování krve tím, že mohu volně dýchat a tak dále. Pak jsou tady nějaké aspekty psychologické, jo, kdo se jako cítí tím nějak jako poroben nebo necítí, jestli je to nějaký symbol pro někoho nebo není. Jo, samozřejmě záleží, každý z nás to bere jinak. Jsou naprosto respektuji bytosti, které jako mají dojem, že je to tak dobře, že jim to pomáhá se cítit bezpečně. OK, to je jejich, to je v pohodě. Jo? Prostě je tady spousta různých jako vrstev. Zase, kdybychom se do toho nějak pouštěli radikálně, tak budu zase na tenkým ledě já. Jo? Kdyby by to ale každý odpustil, to je rozdíl. Jo, takhle, ty jsi hodný. Já jsem byl na víc tenkým ledě, co se týká no, postav žen a porodů a tak. No tak samozřejmě, protože jsme všechno úplně nejkrásnější a opovaž se tvrdit něco jiného. Ne, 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 to by mě nikdy nenapadlo. Samozřejmě no. Přesně s tímhle rozhodnu a tak to bylo myšleno. Ano, výborně, že jo, chceš se mnou mít tu přednášku, veď přece, že jo, takže ano, samozřejmě, až mě uvidíš, tak mi řekneš, že jsem úplně nejštíhlejší, bude to bezvadný. No takže, abych se vrátila jakoby tady k tomuhle, když nám nějakým způsobem je jakoby, to je jedno, jak jsme si to stvořili nebo nestvořili sami, jo, ale máme zkrátka třeba dojem, že je nám něco z toho odpíráno, ať už vědomně nebo nevědomně, jo, každá bytost vlastně přirozeně má právo na světlo, jo, denní světlo, slunce, jo, že uvrhnou někoho do nějaký kopky, tak jako, cože, jo, tak ta vlastně čerstvý vzduch, dýchat, tohle všechno. A my vlastně máme právo, když jsme ty bytosti tady, v těch fyzických tělech, tak ten pramen zase, jo, to pra. Když si vezmeme pramen, tak to je nějaký prazačátek, zdroj, který se dále rozšiřuje, jo. To znamená, on tady všude je k dispozici, jo. Je vlastně, my k němu máme přístup, ať už si to uvědomujeme nebo ne, ale čím vědoměji a volněji je nám to umožňováno a my to i víme a konáme tak vědomně a samozřejmě můžeme si jaksi jíst čistou a kvalitní stravu, což samozřejmě do jisté míry si o tom samozřejmě z velké míry rozhodujeme opět my sami, ale víme, že jsou tady nějaké snahy dlouhodobě prostě modifikovat potraviny, jo, dávat do toho jedy. Lidé už ani třeba zapomněli, že jsou tak navyklí prostě v některých těch, já nevím, supermarketech, že něco je jídlo a to není ani jídlo, jo? To je prostě nějaká hmota, jsou v tom glutamáty a tak dále, takže samozřejmě v tom moc jako prány nenajdete. Když to, když si utrhnu někde v nějakém krásném prostředí, prostě ze stromu ovoce, no tak to je o ničem jiném, že? Tam je jako si prány je mnohem více. A to tež potom je i to vědomé přijímání, když si uvědomuji svou přítomnost duchovní v tom fyzickém chrámu, který má taky své vědomí, to pak k němu se přesuneme, protože ta plná svoboda, my jsme sem šli udělat tu duchovní zkušenost v té fyzické rovině s tím tělem. To znamená, není možné, abychom jaksi měli plnou svobodu, naplňovali ji jenom jako tím duchem, anebo jenom jako, že si dopřeju v těle něco někde a tam mi uniká nějaká část. To je ta řecká kaloka gátia, že jo, ta rovnováha prostě tělo-duch. Tak i tady zkrátka se bez toho neobojdem. Obojí potřebuje cítit tu svobodu, která samozřejmě má mnoho vrstev. To znamená, tady skrze hvězdu duše jsem myslela, že nahoře nad hlavou zhruba tak těch 30 cm je taková jako, taky taková vlastně, já to nerada prostě používám, ale dobře, řekněme čakra, energetické centrum, jo? To je prostě, co je vám bližší. A my jako bytosti jsme multidimenzionální, máme současné jakoby v jednom jediném okamžiku v přítomnosti tady a teď máme různé paralelní jako existence a já nevím co všechno, ale do toho taky nechci zabíhat, chci zůstat jenom tady a teď na zemi v té jednoduché linii. Nicméně, když si tohle uvědomíme nahoře a že tam vlastně je ta naše síla, že tam vlastně do tohoto bodu my si vědomě můžeme stahovat třeba ze všech našich inkarnací napříč prostorem a časem, vlastně jo, maximum světla, nějakého vědomí, tam třeba z inkarnací, kde jsme byli, aniž víme přesně, které to byly, jo, pozor, to je právě to fajné na tom, že si můžeme dát záměr, že chceme vlastně přijmout co nejvíce světla a vědomí do svého těla skrze naše jiné existence, kde jsme třeba v tomto byli na vyšší úrovni. Jo? To už je jako takové trošku vyšší tvoření. To znamená, je to naše základní právo, že jsme vlastně součástí té jednoty. A když nějakým způsobem se to začne oklešťovat, ať už jako špatným jídlem z našeho vlastního rozhodnutí, nebo že se k němu už dostáváme, nebo že je nám omezován dech nějakým způsobem, což je jako opravdu potom nejde jenom o ten kyslík, ale jde tam i o tohle, to, že je vlastně potlačováno
Jo, když to dlouhodobě samozřejmě my pak nějakým způsobem umožňujeme, že jo. Zase i tohle je o nějakým našem rozhodnutí, jo, jak dlouho třeba, jaký je k tomu důvod, je-li k tomu důvod, jo, a tak dále, a tak dále. Takže to vlastně, proto mi to tady bylo takhle sděleno právo na pramen prány, jo, tohle si vlastně jakoby uvědomit. Ta zdrojová čistá esence, která je přítomna, pokud to není nějakým způsobem deformováno a přetvořeno, tak je přítomna ve vzduchu, ve stravě, jo, ve světle vlastně, v slunci, ve vodě, ve všem živém, co nějakým způsobem harmonicky vyrostlo. Takže tohle to si uvědomit a tohle to si dopřávat, na to my zkrátka máme právo, když jsme tady přítomní. Proto vlastně taky dýcháme, tím jsme spojeni i s tím božstvím skrze ten dech, proto se taky používá vědomé dýchání. A nebo jak jsem už říkala mnohokrát, i to vědomé jezení, jo? Že tam je velice silný proces, když tomu dám nějaký záměr. Že jo? Ale samozřejmě jako, ano, můžu si říct, tak budu chrustat tady nějaký sušenky prostě z Lidlu a to nevadí, dám tomu záměr a dobrý. Tak jako jasně, určitě nějakým způsobem, jo, si z toho vytvořím nějaký rituál, zaměřím pozornost a taky mi to bude fungovat. Ale když se vyživuji něčím, co je opravdu živé, co má v sobě hodně vysoký obsah té čerstvé energie, toho světla, tak je to o něčem jiném. Jsem rád, že jsi zmínila vědomou konzumaci potravin. Pardon, na tom bych asi měl trošku zapracovat. Bych to jenom k tomu bych zmínil, že nejhorší, co mám z vlastní zkušenosti, bylo to, že pokud člověk přejde na nějakou, dejme tomu, zdravější stravu, tak ze začátku já jsem to vnímal, takže mně to připadalo, že to je v podstatě bez chuti. Protože v těch v úvozovkách s prominutím v sajrajtech, to jsem řekl ještě hodně jemně. Jemně, ano. Úplně jsem mi tam chodilo něco jiného. Tak je ten problém, že tam jsou většinou ty zvýrazňovače chuti a tak dále. Jo, takže když potom člověk částečně přejde na nějakou třeba zdravější stravu, tak mu připadá, že ono to vlastně jako není úplně jako dobrý, že to jako, že to není ono. Ale ono stačí opravdu relativně chvilku vydržet u té, dejme tomu, zdravější stravy nebo nějaký vyvážnější a podobně. Ideálně k tomu třeba přidat nějakou detoxikaci, anebo nejdřív detox a potom třeba změnit aspoň mírně to stravování. A velice brzo zjistí člověk, že se naopak nedá jíst to druhý. Jo, nedávno příklad, grilovali jsme tady, tak Verča, partnerka, nakoupila nějaký takový ty už ochucený párky na ten grill a tohle. A já jsem to prostě nemohl pozřít. To bylo prostě tak přechucený, přesolený, přetakový vše moc. Že já sice zmiňuji, že teď jako hodně papám, ale já papám v té kvalitě. Já si opravdu jako zajedu na dobré kvalitní jídlo. Jo, a to, že nabírám, je spíš problém toho, že se dostatečně nehýbu. Není to věc toho stravování. A skutečně teď, když si dám nějakou takovou tu jako chemku, tak opravdu za prvý je mi z toho fyzicky hned, nebo ne hned, ale je mi z toho relativně dost zle, většinou první na formě únavy, že opravdu padnu, prostě jenom bych spal, prostě mi to úplně vypne. A já osobně mám třeba nejradši, co se týká stravování, ty půsty, kde vlastně člověk vědomě přechází právě na tu pránu. Jo, konkrétně třeba dneska je už 8. hodina večer, já vlastně celý den kopu díru na bazén a tak dále, neměl jsem během dne vůbec nic k jídlu, jenom vodu a je slyšet, jak mi zase to jede, jak málo pouštím Ramonku ke slovu a to jsem neměl kávu. No tak já si myslím, že drahý muže nezávisí na tom, jestli si celý den něco jako kopal, byl se na praně, jako, seš výmluvná bytost a to je dobře, protože máš co říct, takže jako buď úplně v klidu. Jo, jenom k tomu ještě k tomu propojení, k tomu bodu 3, tak mně to připadá, že to je opravdu jako rovnou to dovolení si i toho kontaktu jakoby s tou absolutní energií, tou zdrojovou. Ať už si někdo řekne opravdu toho boha, vesmír, absolutno, ať si tam každý pod tím prostě představí, nebo ideálně nepředstavuje nic, ale jakoby to tam vnitřně má, že jako ví, že to něco tady je. Takže to je vlastně ten přímý kontakt. Zmínil bych tam z praxe, že na tomhle energetickém centru nebo na tomhle prostoru, ještě se mi tam vybavili v Indii, jak nosí na hlavách takový ty koše. Víš, nebo kde to jsou, tak nebo v Africe. Jo, jo. Jo, jak to mají takový ty, jak na tom nosí většinou ty ženy, tak tohle by byla celová představa, si myslím, takovou jako nádobu a plnicí tím světlem, nebo tou energií a takhle si to tam jako hýčkat. A myslím, že je tam docela zajímavý zmínit to, že na tomhle centru se pracuje, myslím, hodně lidem zle, protože ono není tolik fyzicky cítit jako ty ostatní energetický centra. Jo, protože když je to jako mimo tělo, tak se nám to hůře vizualizuje, že bychom to třeba měli procitovat nebo takhle, ale ono to není tak složitý. Jo, člověk vlastně, když se zaměří i třeba na nějakou část 20-30 cm jakoby kolem svého těla, na nějaký bližší dosah třeba své aury nebo takhle, tak si myslím, že to je evidentní. Dokonce si můžete dát jenom ruce jakoby blízko k sobě, na nějakých 50 cm,
A když se budete jenom trošku koncentrovat, jo, jako by dlaněma třeba k sobě, nebo k ruce, to je jedno, tak to budete to cítit. Nebo to můžete zkusit s někým, kdo bude vedle vás, řekněte mu, ať vám prostě přikládá ruku, ale ne, aby se vás úplně dotknul a pak ji dává pryč a vy to poznáte, kdy ta ruka je u vás. Jo, ať už je tam přenos tepla, ať už je tam přenos vlastně energie, kterou právě můžeme vnímat jako to teplo. Nemusí to být jenom to teplo. Takže si myslím, že to je i ve skutečnosti o tom naciťování se jakoby toho centra a myslím, že už to je trošku možná nad úrovni toho fyzického těla, jo? Že to má už určitý přesah tím, že se to nenachází vně anebo někde kolem nebo uvnitř toho fyzického těla, ale jakoby mimo v úvozovkách. Tak já jsem s tím teda konkrétně v mém případě měl problém, že jsem ho tolikero necítil, ale spíš to byla ta představa. Říkám, to není ve mně, takže to nebudu tolik cítit, ale přitom si myslím, že to je cítit relativně hodně, když si to člověk zase dovolí. Jo, když si dovolí vnímat i auru, i dejme tomu nějaké energetické centra, nebo takovéhle body spojení, nebo jak se to může různě popisovat, tak je to jenom zase dovolení si. Dovoluji si to vnímat, jo. Nepotřebuji k tomu kurz, nepotřebuji na to seminář, jenom si dovolím, ani ne věřit, ale dovolím si uvědomit realitu v tom, že jsem toho schopen, nebo schopná, protože tohle disponujeme tím každá lidská bytost, jako. My jenom věříme tomu, že aby jsme to mohli vnímat, potřebujeme ty kurzy, potřebujeme to něco, aby jsme to jako už měli a pak jsme tomu jako snáze věřili, že se nám to daří, ale pokud se s tím rodíme a je to pro nás úplně přirozené, největší problém je v tom, že jsme uvěřili tomu, že to nejde. A nebo že jsme nebyli vychováváni a upozorňováni na to, že to jde. Jenom upozorňování, jako tohle existuje, můžete si to zkusit, uvidíte sami. Jo, nejlepší na tom je, že to je relativně jednoduchý způsob, ať už vlastně čehokoliv, o čem se tady bavíme s Ramonkou už pár let dozadu, že jde o tu praxi. Nemusíte nám někdo věřit, my to ani vlastně nechcem v podstatě, aby nám někdo tady věřil nebo opakoval něco, co říkáme, ale vyzkoušejte si to. Vyzkoušejte si to ve svém vlastním životě a pokud vám to přinese větší lehkost, radost, svobodu, finance, to je jedno, prostě cokoliv, nějakým způsobem to kvalitativně posune váš život výš, tak máte ten důkaz a nepotřebujete k tomu vlastně nic. Jo, jenom si to dovolit si to vnímat. Protože často ty lidi to mají jako nějakou zátěž nebo nějaký zákaz. Nemůžu být šťastná, nedovolím si štěstí, to je velice častý program, s kterým se setkávám. Jo. Člověk vlastně ví, co by měl dělat a není tam ten bojkot toho, že se toho bojí, ale on si myslí, že si to nezaslouží. Jo? A často to má i v tom štěstí třeba. Nebo v té svojí cestě svého života. Jako já si vlastně nezasloužím vědět, proč tady jsem. Nezasloužím si naplnit nějaké své poslání, protože proto ještě nejsem dost duchovní a tak dále. Jo? Jakmile člověk vyhází v podstatě tady ty programy, přestane se jima řídit. To je nejjednodušší možný způsob, jak se zbavit jakéhokoliv programu, je přestat se podle něj chovat. On prostě zmizí ve většině případů, nebo já řeknu, vždycky to je lepší prostě. Mějte to tak. Nebojme se toho. Tak, když se to nepovede, tak se toho nepovede, ale vždycky se to povede, když jsme poctiví. A vlastně začínáme být sami sebou. To je vlastně ve skutečnosti to, kde se vracím trošku k tomu bodu 2. Jo, být sám sebou není o tom se naučit být někým jiným, naučit se chovat podle toho, jak by se to líbilo nebo zdálo ostatním, nebo jak nás vychovávali rodiče, co po nás chce politik, nebo starostka, nebo sousedka, prostě aby jsme my sami se sebou byli v souladu. Já jsem to často rozpoznával tak, jaký jsem měl pocit, následující nebo ten den, když se jakoby chýlil ke konci, tak jsem si ho uzavřel pro mě třeba cigaretkou, šel jsem si lehnout do té postele a rozjímal jsem nad tím celý den, jaký mám sám ze sebe pocit. Jo, jestli jsem se sebou spokojený, nebo jestli ne, jestli jsem někde někomu třeba nepomohl nebo takhle, ale jestli jsem opravdu byl sám sebou, jestli jsem byl autentický v tom, jak jsem to cítil, jestli jsem se nepředvařoval i v tom negativním, i v tom pozitivním vůči třeba někomu, vůči partnerce, vůči mámě, vůči sousedovi, to je jedno. Jestli jsem byl prostě autenticky sám za sebe, takový, jaký jsem. A je to daleko jednodušší a rozumnější podle mě, dokonce i praktičtější cesta, než se pořád učit něco nového. Ať už to jsou nějaké metody meditací, ať už to je vizualizace, ať už to je čtení všeho možného. Jenom si dovolit být opět sám sebou. To znamená odprogramovávat se to, čím nejsem, a jenom prostě počkat, co zbyde. Většinou to stačí. Odhazuju a najednou je. Tohle je dobrý. Svůj širák odhazuj v dále, že jo? Tak. Jo. Jak jsi říkal ten hezký příměr s těma ženama vlastně v Africe, jak nesou ty nůše, no tak proto já velmi často, když vlastně mám nějaká ty akášická přenastavení, nebo vlastně stékají nějaké ty informace v těch slovech, tak často je tam formulace, jo, že si vlastně dovoluji otevřít pohár svého vědomí. Jo, to je ono vlastně, že jo. Že tam jakoby je to rozšíření
rozšířené a uvědomuji si, že mohu, jo, jak přesně můžu a jenom se to pojmenuje. To taky vždycky říkám lidem, že už jenom otevření nějakého jasného vnímání v souladu s jedinečnou esencí duše, to znamená, každý má předpoklady pro něco jiného, začíná tím, že si vůbec uvědomím, že to vlastně je možný. Jo? To je celý. A ještě jsem chtěla jenom kratičce doplnit, jak si říkal, že pro některé bytosti je to jakoby těžší si představit tohle centrum, že je jakoby fyzicky je nad hlavou, tak zase pak jsou tady bytosti, které třeba pracují hodně z toho éteru, informačně jako jsem já, a pro mě třeba je tohleto úplně jako vlastní. Já mám pocit, že to přímo fyzicky jako cítím a vnímám a někdy jako jsou i vtipné situace, když přijdou lidé na sezení a mají zase dar jasnozřivosti, tak vždycky potom koukají a říkají, že to jo, se nemůžu soustředit, jo, protože ti vidím nad hlavou ten sloup, jak to tam prostě lítá, jo, tohleto, takže záleží právě přesně, kdo má pro co předpoklad. Když má někdo předpoklad hodně rozvinout to jasnovědění, že tam přímo mu to chodí vlastně tady tudy, jo, ty informace, tak je v tom jako doma a kdo je zase třeba, já nevím, energetik a víc vnímá přes fyzické tělo, tak dejme tomu, si to musí třeba víc jako trošičku nějakým způsobem zvědomovat, jo, ale nakonec vždycky to jde, přesně jak říká, vždycky, když se chce, říká babička, když se chce, všechno jde. Je to tak. Je to opravdu o tom dovolování si a ono to je i o nějaký harmonii, ono to třeba svědčí hodně i podle horoskopu, jo, já jsem třeba dvojitá zem, já jsem bejk v paně, takže jakoby ta zemskost nebo to materiálno by mi mělo být jakoby v něm dobře, zatímco po většinu života nebo po většinu dětství jsem v podstatě úplně ulítával tím, že jsem vlastně nebyl schopen ani rozlišovat mezi realitou a něčím, co je právě v tom jemnohmotném světě a vnímal jsem to, viděl, neuměl jsem to vypnout a tak dále. Pak jsem se zase učil hodně zem, to znamená, jakoby, až jsem zapomínal na tyhle věci, které byly hodně potřeba nějakým způsobem vlastně. A pak se to propojuje a člověk je vlastně zase v té harmonii. Je to z jednoho extrému do extrému a člověk se často bojí toho extrému, ale co se týká lidí, kteří by nás třeba mohli poslouchat, tak si myslím, že hodně lidí se opravdu bojí žít takový ten obyčejný život. My jsme se o tom bavili v nějakém vysílání ohledně vibrací. Tím, že se jakoby uzemním, neznamená to, že jako ztratím napojení na vesmír, nebo že mi jako klesnou vibrace, nebo že budu jako horší člověk, naopak. Jako spíš se propojím s tou zemí a skutečně ty vysoké vibrace začnu jako stahovat do té hmoty za prvé a za druhé jakoby stejně tak zpětnou energii z té hmoty jako čerpat tu energii jako nahoru. Jakoby jsme v uvozovkách začali tomu Bohu něco vracet taky, tím ano, svým životem v té hmotě. Protáčí se to a ten pořad, který zmiňuješ, tak si ho taky vlastně nechal znova nahrát, když tehdy to slavnějšího se smazalo ze Svobodného vysílače a jmenuje se to Vysokovibrační život všedního dne. Jo, vidíš to. Jo, takže kdybyste posluchači chtěli, tak je to taky vlastně na Jardově kanále Skutečný život, tam si to můžete vyhledat a myslím, že u toho byla i dost legrace tehdy. Určitě, to je o tom u většiny vysílání. Nebo aspoň pro mě takhle, jestli se baví ostatní, to už není až problém. Tak, to je hlavní. Tak, já tady mám ty otázečky, protože máme za sebou téměř hodinku. Předtím samozřejmě zmíním, že je super, že máme opět uvolněné trošku více okovy. Takže budeme mít s Ramonkou společnou přednášku. Ta bude, jestli se nepletu, 11.7. v Praze v Kolovratech. Je tomu tak? Já myslím, že ano, že se spolu. Že jo, 11.7. Takže je možný na info.seminareveronika@seznam.cz se přihlásit, zakoupit stupenky eventuálně. Už se nám to pozvolu naplní, takže se moc budeme těšit. No jdeme na ty otázky a pak ještě uděláme nějaký, jestli ty máš třeba nějakou akci nebo podobně. Jinak to najdete pochopitelně na webu skutečnýživot.cz anebo na Facebooku na Skutečném životě často, když mám nějakou jakoukoliv akci, ať s Ramonkou nebo individuálně, tak se to tam snažím jako sdílet, aby o tom lidi věděli, protože málo kdo brouzdá na web, jako každý týden, jestli tam náhodou není něco nového. Tak jo, pojďme na otázku. Takže první, ahoj, můžete mi poradit, jak pracovat se strachem ze zodpovědnosti? Jakmile vám něco vyřídit třeba na úřadech, dost mě to vystresuje. Děkuji moc. No, tak to je takový jako zase aktuální téma. Tam je otázka vždycky, co je ve skutečnosti zatím. Jestli je to strach jenom, když jdu na úřady, a to znamená, hrozí mi jaksi kontakt se systémem. Jo, nebo jestli je to i zodpovědnost obecně. Ale samozřejmě i tak, když se nám to štěpí na různá témata, tak je dobré se uvědomit, jako v prvním jako bodě, když mám strach, tak nic není neměnné. To znamená, za prvé, nikdo není zcela neomylný a je to v pořádku. A za druhé, vždy všechno mohu nějakým způsobem upravit,
jo, vysvětlit, udělat znovu a tak dále. Takže za prvé je důležité vibrační, jak si, z jakého vibračního bodu tam jdu. Takže pokud mám strach, bojím se, což OK, může mi to, tak mohu se zkusit třeba předtím už naladit. Pokud to není nějaká věc, která vyplyne z tady a teď, kdy jsem se na to nemohla připravit, jo, někdo řekne, hele, teď skáčeme do auta, jdem úřad a tohle, a vy koukáte, ježiš, jo, vopotíte se úplně. Tak pokud je to ta lepší varianta, že třeba víte, že někam půjdete, že to máte vyřídit, tak už to mohou být opravdu staré otisky nějakých původních špatných zkušeností s jakýmkoliv úřadem a systémem, což mohou být vzpomínky na kontakt a konflikt s církví v průběhu historie, jo, nějakými různými, já nevím, třeba řemeslnými cechy a tohle, jo, kde se rozhodovalo, co je správně, jak, proč a tak. Takže tam stačí, aby jsme měli v tomhle nějakou špatnou zkušenost a už jako je to nepohodlné, nebo je to nepohodlné z toho důvodu, že mnoho z nás se spoléhá na emoční kontakt a emoční inteligenci. Co to znamená? Jste zvyklí zkrátka nějakým způsobem na nějaký jako lidský kontakt, nějaké, dejme tomu, do určité míry neformální jednání, které, jak víme, většinou se daří i na těchto úřadech. Ale někdy zkrátka a dobře, je to tam tak nastavené, že tomu tak není. Jo? Když vás zastaví policista kvůli nějakému přestupku, tak oni mají taky, jo, takový ten jako strohej přístup, mají to daný, prostě nacvičený, že jo? Oni se tím taky chrání, jo? Aby lidi s nima nerozjížděli takový ty hry, ale prosím vás, jo, já jsem teďka tohle. Takže je to takový divný, jo? Ten člověk na vás začne mluvit, tak paní řidičko, jestli pak víte, čeho jste se dopustila, jo? A v duchu mu třeba jede, ty jo, to je kost, tu bych si dal, jo? Ale jako nemůže to dát prostě najevo, jo? Musí držet ten poker face a teď prostě, jo, protože vlastně vás nepustí do těch emocí, abyste s ním něco neprotáčeli, jenomže to spoustě lidem způsobí jako velký stres a já třeba jako empat, když jsem zvyklá vlastně, že to je součástí nějakého mého jednání, nechci říct manipulace, ale jednání, tak když mám dojem, že ty bytosti jsou emočně nedostupné, tak je to velmi nepříjemné, jo. Takže je dobrý se na to nastavit dopředu a jít vlastně vibračně v nějakém nastavení už na ten úřad, to znamená vědomí si vlastní ceny, že jsem rovnocenný partner, v lásce sám k sobě a nastavit si tam nějaký pocit prostě bezpečí, což můžeme třeba buď požádat klasika oblíbený furt dokola naše podvědomí, úžasný, který jako furt to budu tady opakovat, dokud mě s tím někdo neumlátí, že už jsem to říkal stokrát a stejně pak to budu opakovat. Protože opravdu má to vliv. Pokud vím, že mě čeká nějaké jednání, někam jdu, necítím se v tom dobře, nejsem si vlastně přesně jistá, odkud ten můj pocit nepohodlný pramení, co to vlastně je, tak není nic lepšího, než požádat své podvědomí, ať mě pomůže se cítit a jednat v ten okamžik, v ten den na tom místě, co nejvíce uvolněně, abych se cítila v bezpečí, nastavím si třeba scénář už dopředu, že to jde hladce, že to jde příjemně a pokud jsem tam jako bytost, která chápe svou vlastní sebehodnotu a cenu, nejdu tam jakoby bojovat, jdu tam v nějakém mírumilovném nastavení, tak se dá s nejvyšší pravděpodobností očekávat, že vibračně si jako přitáhnu i podobnou bytost na té druhé straně, třeba se kterou jdu jednat. Jo? A pokud ten strach pramení z toho, že něco jakoby zkazím, něco fatálního, je to, co se někde podepíše a už to bude na papíře a tak, vždyť vždycky se dá všechno opravovat. Je to stejné, jako když lidi prostě za mnou chodí a chtějí rozvinout své služby a hrozně se bojí, jako dát ven ty webovky. Že to ještě není jako dokonalý. Já říkám, ale prosím vás, to nemusí být dokonalé. Tam jde o to, že vy to pak můžete průběžně korigovat a upravovat. Jo? Takže pokud člověk nejde na úřad s tím, že tam chce vědomě jako by lhát nebo páchat nějaký podvod, kdy se samozřejmě nedivím, že se bojí, že jo? Pokud to není jako rozený lhář, který jako je to jeho denní chleba, jo? Což si umím představit, že by byl asi jako jeden z důvodů mála, kdy opravdu mám jako důvod, jo? Jako být Nebo nervózní, jako jsem tak nervózní do té banky s tím QRem za pasem, že jo? Jak, co mám udělat, jako? no, jasně, že jo, jestli se to třeba nezasekne, že jo, jo, jako Jasně, jestli jestli ten se ti časový kód, jako jestli kecaj nebo ne, jestli Jestli co. kecají nebo ne, a jestli jako ten Jouda, co tam vypadá z té ostrahy, že se ani nehne, jestli náhodou nemá černý pásek v karate, no tak jako A samozřejmě. věřím, že tohle asi nebude přímo jako od posluchačky, tenhle téma. Samozřejmě, že ne. Jo, ale je to přesně o tom i být k sobě laskavý. To znamená vědomně si nastavit vibrační nastavení, se kterým tam jdu, protože podle toho taky s největší pravděpodobností se tam ke mně budou chovat. Jo? Typická ukázka, přijdu na úřad, dejme tomu jsem v nějakém rozpoložení, no a taková ta klasika je zrovna jakoby já nevím, příklad, přijdete na úřad, jako se to stalo mně, a netušíte, že právě ten den se spustilo vyjednávání nějakých parkovacích karet kvůli nově zřízeným modrým zónám. Co to znamená? Hrůza. Všude lidi
sedíte, teď naskakují ty čísla a nic. A vy už jste tam dlouho a naskakují čísla a nic. A teď všichni, co přišli po vás, tak už jako se zvedli a někam šli a vy nechápete kam, jo. A je to pouze proto, že přednostně se řeší tohleto a vy to netušíte, čekáte tam na něco úplně jiného, já nevím, chcete si změnit adresu v občance nebo něco takového, jo. A teďka, když člověk tam jako postupně sedí, takže on nejdřív je tak jako příznivě na ladě, nebo si říká, dobře, tak jako samozřejmě mohla bych být někde jinde, ale tak jako fajn, budu to mít za sebou. No a teďka čas ubíhá, že jo. A člověk klesá mu energie, začne být jakoby naštvaný, pak nechápe, kam všichni ty lidi šli, proč už tam šli, proč já tam, jo, a pak se třeba naštve, jo, a tak dále, takže to je ještě k tomu všemu, že se tak nesoustředí, jo, pozorně, a pak ještě přijde potom nějaký úředník, který jako neměl den a ještě tam drží takovou tu poker face a vy máte úplně pocit, že prostě jste tam nula, úplná nula, jo. Takže samozřejmě tohle to všechno je dobrý si vědomě prohlídnout, co to je, ale ten strach z té zodpovědnosti je strach, že něco zkazím, že něco bude špatně, ale prosím vás, rozumím tomu a naprosto to chápu. To není jako, že to je blbý, že ten strach máte. My se bojíme různých věcí a každý máme strachy z různých věcí, takže to jako samo o sobě není nic, co by si člověk myslel, že je kvůli tomu neschopnej, ale... Jenom hlavní uvědomění, kromě podpory vibračního nastavení, je vždycky se dá všechno napravit. Nic se vlastně neděje. Teď co se může stát, jo? Špatně něco vyplním, dobře, tak jako to opravím, uvědomím si to, jo? Ale pomoci sám sobě v tom, v té sebehodnotě, že tam jdu a jsem rovný partner k těm bytostem, mám nějaká svá práva, jo, můžu si pomoct třeba i dýcháním, naladěním, požádám podvědomí a říkám, poslední věc, vždycky se všechno dá opravit a napravit. Takhle bych k tomu přistupovala. Určitě, já si myslím, že to je úžasný návod. Já dokonce můžu říct, že většinu věcí ve svém životě jsem tak skutečně, jakoby, skutečně vlastně vědomě tvořil, nebo jsem to vlastně ani neočekával, ale prostě jsem se toho nebál. Ve smyslu toho, nevím, jak to mám dělat, ale začnu a v průběhu procesu se nejspíš budu učit. To znamená, tohle vyšlo stejně tak na úřadě. Já samozřejmě jsem takový ten jako fakt antitalent na vyplňování nějakých dotazníků a nějakých lejster a podobných věcí. Nedávno jsem dělal daně, to teda pro mě byl očistec. Ve smyslu toho, že já prostě nerozumím té úřednické řeči. Já nevím opravdu, co po mně ty lidi chtějí. Já tomu nerozumím. Já bych potřeboval překladatele na to, aby mi někdo vysvětlil. Nedávno tady u nás měnili něco od ČEZu a mají tam takový ty jako věci ohledně rozvaděčů, převaděčů, pozemkových práv podle odstavců a paragrafů. Ježiš, a opět. Tak to je konec. A říkám, cože? A my jsme jim jenom dovolili jako z pozemku našeho vlastně jakoby vzít ten kus, kde oni museli vyměnit nějaký rozvaděč, jako stejně to museli udělat. Ale museli na to mít to potvrzení, vy to musíte ověřit podpisem, pak jim to posílat zpátky, souhlasit s tím. A to má normálně třeba 30 stránek. Jako. Jo, jenom to, že si tady nechali kus hlíny, který předtím měli, tak jenom tam něco vyměnili. Ale zpátky k praktické otázce. Jde o to, že já jsem většinou opravdu spolíhal na to, nebo jsem byl otevřený tomu, že mě zajímá, jsem zvědavý a jsem otevřený se nechat překvapit tomu, koho anebo co tam potkám. Jo, protože najednou jsem zjistil, je tady paní vlastně, všim jsem si třeba má takový prstýnek, takový jako s nějakým, tak si nepamatuju, prostě takový ten kámen energetický. Koukám k tomu nějaký čakrový náramek, k tomu je taková vysmátá hezký upřímný očička a najednou prostě to bylo pár vteřin a už se bavíme o energiích a už je, vy znáte tohodle a vy k němu, tady jsem byl taky na terapii a už to jede. Jo, a mám dalšího známého, kde příště až tam pojedu, tak se na ten úřad budu těšit. Jo, takže tomuhle být otevřený. Neříkám, že takhle každýho musíte i hned potkat. Ale skutečně v mém okolí, momentálně v mém životě, neexistuje v podstatě odvětví, kam bych nejel za člověkem, s kým bych si mohl úplně normálně o tomhle povídat. Ať už je to kadeřnictví, ať už to je banka, ať už je to autoservis, ať už je to cokoliv, tak všude jsem našel lidi, kteří tady těm věcem, kterým se já třeba věnuju, jsou naprosto otevřený. Jo, sami se individuálně rozvíjejí, znají třeba vysílač nebo naše vysílání a tak dále a tak dále. Takže říkám, to je úplně skvělý. A na tohle jsem se já těšil, kde potkám nějakého zajímavého člověka, kde se něčeho přiučím. A z nejvíc praktické části mě to nikdy neděsilo, protože já jsem většinou nechal většinu kolonek prázdných. Rovnou jsem jim to tam šoup, říkám, já se hrozně omlouvám, já jsem prostě úplný kretén. Já tomhle vůbec nerozumím. A paní se usmála, už jenom to, že se před ní ponížím. Třeba jí to udělal rozhod, protože tam mezi tím bylo 300 lidí, kteří se nad ní povyšovali. Tak já říkám, nezlobte se, opravdu jsem idiot, já tomu vůbec nerozumím. A ona, podívejte, půjčte mi to, jo. A najednou prostě všechno cajk.
Někdy to bylo i na dvakrát, někdy jako nejdřív, no to jste idiot, neumíte to vyplnit, říkám, já se opravdu mluvám, fakt jsem idiot, jako opravdu jo. Já vás obdivuju, že vy tady můžete tuhle práci dělat, protože to já bych nezvládl ani pár vteřin. Já jsem úplně mimo. A paní najednou po okřeje. A nedělám to z důvodu manipulace, dělám to z toho, že jsem prostě otevřený, upřímný, prostě řeknu, jak to mám, jsem debil, nerozumím tomu. Upřímné konstatování faktu. No a paní jako z toho má radost, asi tam třeba nejsou takhle lidi takhle otevřený. Tak to samý s policií, nikdy jsem, když nevedu dříve, ale v poslední dobu jsem opravdu neměl problém. Jo, přesně to je taková ta mluva, ta typická, vystupte si, podívejte se, nebo podejte mi. A najednou prostě to je minuta a už si povídáme a odkaď a tamhle a toho znám taky a najednou, a jeďte, že jo. Za stovečku, kam je, to jste hodný ještě. No, jako zase musíme říct, že jako policie v nějakých jako menších městečkách a tak je trošku jako, že jo, rozdíl, ano. Než ale, jako ve velkém městě. No. Hele, musím říct, že jako v té Prahy jsem dojížděl z Prahy dvakrát, mě stopovali, stopli mě, snad to můžu říct, jako, protože mi nesvítila žárovka. Opravdu jsem to nevěděl, skutečně jsem do toho auta vlez s tím, že svítí, ale po cestě asi praskl nebo něco. Zastavili mě a mimo jiné zjistili, že mám třeba 3 měsíce propadlou technickou, jo. Ale povídali jsme si a normálně za chvíli to bylo tak, dáme stovečku za tu žárovčičku a naschle. Jo, jo, říkám, jasně. No, tak to bylo dobrý. A to se mi stalo několikrát, opravdu jsem na to, jak jsem měl dřív na policii v úzovkách smůlu, jak jsem jí prudil, tak teď jako úplně obráceně, prostě jako bavit se s tím člověkem za tou uniformou a většinou na to reaguju. Jako nevyšlo mi to v poslední době jednou, když jsem byl v nemocnici, a čekal jsem tam přes 3,5 hodiny na vyšetření, jo. Taky jsem odváděl tu pozornost, něčím jsem se zabavil nějakým způsobem. Vlastně jsem se tam v fouzovkách užíval, protože jsem viděl, že tam čekat budu muset. A jestli tam budu čekat naštvaný, anebo tam budu čekat vysmátej, anebo si zahraju něco na telefonu, anebo něco, co nějak zabavím. To už byla moje věc, jo, samozřejmě. Jo? To nakrkli tam umí sedět každý. Jo? To není. A vlesl jsem tam a paní byli tam doktor, nějaký ještě, nebo lékařka, nějaký takový ten přisluhovač s prominutím, jako ten, co tam vozí ty lidi, nebo jak se tomu říká, ten sanitář, nebo někdo takový. A pak taková opravdu velice protivná sestřička, jo, ale opravdu protivná. Kde jsem zkusil ten lidský přístup, oni opravdu, tahle konkrétní sestra mě opravdu zvostra, jako rovnou, jako jak jste si dovolil pít, když jdete na sono nebo něco mi kontrolovali, protože jsem měl podezření nějaký vnitřní zranění, to je jedno. Jak jsem si dovolil pít, říkám, nezlobte se, já jsem měl od rána žízeň a nikdo mi neřekl, že nemám pít. Jo, já jsem nevěděl, že nemám pít vodu před tím vyšetřením, to mi nikdo neřekl. A zase byla ostrá, říkám, tak jsem to zkusil ještě jednou tou lidskou stránkou. Po druhý už to nešlo, říkám, aha, tak ty nechceš lidsky. Jo, ty opravdu si koleduješ o to, aby ti taky někdo ukázal, že se s tebe tady neposerem. Jo, takže jsem to zahrál do takového té úrovně spíš jako, ať se na mě nezlobí, ale nechápu, proč lidi, kteří nenávidí svoji práci, neustále dělají. Jo, a najednou tohle třeba fungovalo. Ve smyslu, že mi dala pokoj. Takže, ale to byla opravdu výjimka. Za posledních pár let to bylo poprvé, co jsem narazil na někoho, kdo byl opravdu měl fakt špatný den a jako nedivím se. Jo, bylo to ještě před nějakou krizí, ale opravdu jako ta si nekoledovala o lidský přístup, ale opravdu chtěla říct, jako, že já tam taky nejsem jenom namalovaný, jo, na tom lehátku a na nikoho jsem tam zprostej nebyl nic takového, tak si zasloužím, abych se mnou taky jednal jako s lidskou bytostí. A pokud na to neslyší z mojí strany, no tak ti zase ukážu tu druhou tvář, aby si to uvědomila. A tohle platilo, no. Najednou byla jak Milius. To je ta ona často zmiňovaná rovnováha, že? Je tomu tak, ale říkám, samozřejmě pozitivní představy fungují, můžu si představovat, jak to tam poběží jako po drátkách, vůbec žádná fronta, proč jsem se tomu ve skutečnosti děsila, kdy to bylo hned za mnou, uteče to, je to pro nějakou dobrou věc, už si představuju ten výsledek vlastně, že to potřebuju a až to budu mít hotový, jaký z toho budu mít pocit, nebo se za to odměním, když tam budu nějakou dobu prostě sedět. Zabavit se nějakým způsobem, pokud neumím pozitivně takhle vlastně pracovat s vizualizací, že si to tam představím přesně podle mých představ, tak můžu ideálně nemyslet vlastně vůbec jako na nic. Radši, jo, než to mít negativní, tak radši tu hlavu úplně se snažit vyčistit, nebo se nesnažit prostě jich vyčistit a jenom se nechat překvapovat s tím, že budu otevřený tím zkušenostem a pak se uvidí. No. Myslím, že jsme měli taky v nějakém vysílání podobné doporučení, co se týkalo té operace. A paní Bal psala potom výborně zpětnou vazbu, myslím, že veřejně, že jí to neskutečně pomohlo. Že operace proběhla úplně OK, vůbec se předtím nebyla nervózní, prostě doktoři skvělí, všechno šlapalo jak má, prostě paráda. Jo, tak si myslím, že když to funguje na operačním sále, tak si myslím, že to bude fungovat i na nějakém v uvozovkách úřadě. A myslete na to všeobecně, že tam jsou prostě v uvozovkách jenom, anebo díky bohu ještě stále lidé v těch obalech, jo. A za tím pocitem důležitosti a za tím kolektivním egem. A většina lidí na to slyší, protože sami jim tohle chybí, tenhle kontakt a komunikace. Tak jo, jdeme na další otázku, ta je rozvinutější, ale je
jenom jedna, takže druhá. Poslouchal jsem vaše vysílání s Ramonkou a vyzýval jste posluchaček zaslání dotazu. Po pár dnech zvažování, jestli vám napsat nebo ne, jsem se odhodlala, takže prosím neotálejte a klidně pište, nemusíte se vůbec bát. Zajímalo by mě, jak je to s přenosem energií při dotyku s jinými lidmi nebo i věcmi. Nevím, jestli to není hloupý dotaz, ale občas nad tím přemýšlím. Zažila jsem pár zajímavých situací. Například, nevyplácí se mi dotýkat rozčílených lidí, nějak se ta jejich zlost pak dotýká i mé osoby, a to třeba i na druhý den. Je nějaká metoda, kterou bych se přenosu nebo zpřístupnění mé energie těm cizím energiím mohla chránit? Nebo druhý příklad, jsem unavená a mnohokrát se stalo, že ta únava během chvilky přeskočila na mého partnera. On jde spát a já jsem plná energie. Druhá úroveň. A třetí příklad, ne. Potom už jenom, pokud byste k tomu měl vy nebo Ramonko nějaké informace, budu moc ráda. Nebo pokud byste mi doporučili nějakou literaturu. Moc děkuji, jste super a přeji vám mnoho úspěchů, Kamila. Tak moc děkujeme. Mm-hmm. To je velice zajímavý dotaz, Kamilo. Určitě. To určitě rádi rozvedeme tady s Jardou, protože to je opravdu, jednak je to jako velmi zábavné téma. A jednak opravdu tomu čelí každý nějakým způsobem. No, za prvé je nutno říct, záleží, kdo jak je vnímavý, kdo jak má jaké nastavení. To, že samozřejmě, když máme zrovna aktuálně nějaké nastavení, a to jak třeba i ale fyzické, to znamená, dejme tomu třeba i cosi, jako je nějaká fyzická nerovnováha, stav našich orgánů například, anebo nějaké emoční silné rozladění, a nebo rozvibrování v pozitivním případě, tak samozřejmě ta energie je toho plná. A je úplně logické, že když nějakým způsobem se ocitneme v blízkosti velmi rozlobeného člověka a nemáme stabilní třeba v tu chvilku svoje pole, a to pozor, jo, to si potom povíme, co s tím jakoby dál, nebo jsme zaskočeni třeba tou emocí toho člověka, jo, je to někdo, s kým jsme nečekali jsme, že se třeba rozzuří, rozčilí, nebo prostě jsme mu jaksi s prominutím vběhli do cesty, ani jsme tušili, jo, přišli jsme k tomu, jak se říká, jako slepí k houslím. Tak když člověk to nečeká, tak má samozřejmě přirozeně otevřená ta energetická centra, jo, čeká nějakou normální komunikaci, výměnu a najdu, jo, prostě úplně se tam něco odehrá a ten člověk úplně kouká. Tak v ten moment to kmitání a ta energie tak vstoupí vlastně do našeho pole a my přes naše emoce nebo přes nějaké naše emoční portály, ať už třeba šok, strach, nebo že se taky rozlobíme, jo, protože tam to někdy nám prošlo, tak to samozřejmě se může zdát, že jsme to totálně převzali. Další věc. Jinak se úplně chová výměna energií mezi bytostmi, které se jaksi takzvaně znají, nebo se znají jenom velmi málo, nebo se neznají vůbec. Protože tady ještě o přenosech energie a nějaké výměně, jedna věc je, co probíhá nějakým způsobem instinktivně, co vnímáme na úrovni energií. A pak je tady něco, což už ale trošku zase taková jakoby vyšší dívčí, o čem rozhoduje docela do značné míry i naše vyšší já a duše. A to je moment, kdy se třeba sejdou nějaké bytosti v nějaké skupině za účelem nějaké společné práce třeba, nebo nějakého tématu. A to ani nemusíte vědět vědomně. Ale samozřejmě každý z nás v tom našem poli má záznamy všeho, jo, to říkám, to je ta akáša, která není jenom v tom božském éteru, ale vlastně každý má svou vlastní akášu, to znamená ten životní příběh, nejenom tohoto života, ale i prostě jako těch našich záznamů, toho DNA, ta inteligence, vlastně paměť, jo, těch přenosů z těch jiných životů, z rodových záznamů, tak to máme vlastně v tom našem poli a nejenom ve fyzickém těle, ale i v těch jemně hmotných tělech. To znamená, teď si vlastně představte, že my jsme každý obrovský jako přijímač i vysílač. No a to samo o sobě je prostě milion různých frekvencí záznamů, jo, teď to je jako furt to jako komunikuje, furt to něco dělá. A když jsou to bytosti, které jsou si bližší a je to třeba v nějakém vyšším zájmu z úrovně duše, ducha, existence, Boha, to je jedno, jak tomu budete říkat, tak jsou možné tak neskutečné výměny energie, jo, i včetně toho, že DNA vykmitává vlastně z toho fyzického těla i v těch jemně hmotných našich tělech a vrstvách a může si mezi sebou vyměňovat informace, nejenom tak, že se budeme jaksi líbat, jo, a já nevím co, kde, nebo když, že jo, vždycky dávám příklad, stírá se, že jo, vzorek DNA, že jo, tak udělal to, neudělal to, jako jo, tak dejte nám vzorek DNA, tak, ale to nemusí nutně
být jenom takhle na té úplně jako hrubší fyzické rovině. Ono to právě může být, jak říkala paní, i jako formou těch energií. Ale to je jako specifický příklad, který se děje, jako když s tím souhlasí vyšší já, jo? K něčemu to je, že vlastně ty DNA vlastně vstoupí vzájemně do komunikace a vymění si nějaké informace. Jo? Potkají se lidé na základě budování své úrovně svobody, rozšiřování, když se teda bavíme na toto téma dneska, rozšiřování toho potenciálu. A já třeba, když dělám skupinu Zářivá svoboda, tak vždycky říkám těm příchozím, uvědomte si jednu věc, že každý z vás si sem nese svůj příběh, svoji energii, svoje záznamy a každý z vás, ať už si o tom myslí cokoliv v tuhle chvíli, že zrovna je nemožné, že mu nic nešlo, že si nikdy žádnou svobodnou věc nedokázal, tak já vždycky říkám, řekněte mi, co jakoby dosud v tom dosavadním životě jste udělali největšího jakoby překonání sebe nebo v umožnění si dovolení si, když jsme u toho, že dovolit si svobody, jo? A teď třeba z někoho, kdo tam sedí v rohu, se tváří, že nic ještě nedokázala, tak z ní vypadne taková věc, že v ostatním spadne brada. Jo? Já nevím, že se dokázal by měl nic třeba z rodiny, která se pohybovala v nějaké sektě, jo? V nějakém velmi útlém věku. No tak jako, to je docela velká věc. Jo? Já jsem říkala, jo, a vidíte, a teďka tenhle člověk s tímhle tím záznamem je chodící zářič téhleté svobody toho, že to dokázal. A ta jeho esence a to, že to dokázal, když přichází vlastně do nějaké skupiny, která se potkává za stejným jakoby účelem, tak se šíří vlastně do těch polí energeticky těch dalších lidí a zase to, co dokázali oni, a vzájemně se to posiluje. A to všechno vlastně může jít taky jenom na základě energii. Takže možností je spousta, co se může dít. Jo? Samozřejmě, že mezi milovanými lidmi, jo, Kamila mluvila vlastně o sobě, partnerovi, že prostě ona jako juchu je unavená, pak partner chudák odleze spát a ona by se mohla. Tak někdy to děláme i na nevědomé úrovni, že třeba stahujeme z partnera a tak. Jo. Ale tohle všechno si můžeme vědomně nastavit, můžeme si to zpracovat třeba zase vědomým rozhodnutím, nějakým nastavením jako vizualizací, i tím, že mám božské právo, že můj prostor je jenom můj prostor. Pokud se mi třeba často stává taky, že se potkávám s nějakými upíry nebo někdo prostě někde energetickými bosymi bere energie a tak, tak se i podívat na to téma, co to vlastně je, proč se mi to děje, kde vlastně to pole nemám pevné. Jo? To znamená ne, že si vytvářím jako a priori nějakou ochranu a tím pádem se stavím do podřadného postavení, že vlastně svět není bezpečné místo a nikdy nemohu se pohybovat. Ale stačí jenom si být vědoma svého světla. A takového toho prostoru, třeba vizuálně, se s tím člověk může pracovat jako s plazmou, jo? Vlastně představou si to jako roztahovat, rozšiřovat, smršťovat, ale furt jakoby cítit a vnímat, že v tom svém vnitřním prostoru se mi volně dýchá, že to je průchozí, že všechno, co je dobré, tak ke mně může přijít a já si s tím pracuji. A když se ke mně někdo takhle přibližuje, nebo jsem třeba já nevím, v metru, jo, kde jsou lidi prostě třeba někdy unavený a tak, tak jenom to vědomí, že já prostě tady mám svoje pole, svou přítomnost, tak to úplně stačí, jo? A nemusí to být tak, že se úplně vyděluju z vesmíru, anebo že se někde krčím v koutku a teď si tam jako dělám nějakou ochranu a to tím paradoxně ještě přitahuju, že se mi něco... Jo, jsem si vědoma svého světla, své síly, v klidu, práva na svůj prostor a s tím samozřejmě potom jako se to nějakým způsobem ta energie mnohem lépe obhospodařuje. Takže tak... Je tomu tak, souhlasím. Já můžu říct z vlastní praxe, že je to dobrý. Myslím, že člověk by si měl být už vědom toho, že je vlastně daleko citlivější, pokud toto vnímá. Jo, to je vlastně jako, já bych si za to rovnou pochválil. Pokud už se mi tohle děje, tak vlastně vím, že vnímám věci, které spousta lidí třeba není ochotno ani si připustit na to, že vnímat nebo s tím dokonce pracovat. S osobní zkušeností mám jich velké množství, ať už při stěhování, kdy jsem třeba zahlídl jenom andělička, málem jsem homdlel, protože jsem pak zjistil, že třeba tchýně říkala, že to je poprapra babičce a vždycky, když bylo něco zle, tak ona u něj klečela a brečela a modlila se, jako, takže tam vlastně ten smutek, ten strach všechno otiskávala do tohohle andělička keramického, takže toho třeba zlikvidovala a tak dále. Ať už jsem třeba někoho objal na nějaký akci, kde jsem třeba předtím dělal opravdu 3 terapie za sebou, což jako byl opravdu hardcore. A pak už jsem byl opravdu natolik unavený, říkám, že prostě radši jedu domů, že jsem se tam nějak jako už extra nebavil, bohužel. A ještě mě na odchodu odchytlo pár takových těch lidí, co si říkám, ještě si jako docucli ten úplný zbytek, který jsem už jako už jenom vylejzal z toho prostoru. A venku před dveřma jsem se prostě vyzvracel, jo, partnerka na mě koukala, co ti jaká, ale já prostě chci už jenom domů. Jo, jako by nás tam dorazili. To mě samozřejmě učilo nějaký třeba rovnováze v rámci svého času, anebo že fakt není dobrý jet na nějaký sraz lidí, dělat tam 3 terapie za sebou a myslet si, že odjedu jako nic, jako to určitě ne.
A největší extrém jsem asi zažil třeba zrovna po tom sezení s tou ajavaskou, kde ten člověk je opravdu hodně, hodně otevřený, co se týká buněk, a tam je to až vysloveně nebezpečný se někoho dotýkat. A potkal jsem kamaráda den na to vlastně v krámě a automaticky mi podával ruku. A v hlavě mi zakřičelo asi 1000 lidí nebo andělů nebo bytostí, nešahej na něj, ale už mi bylo blbý cuknout tu ruku, protože už jsem jí podával. A jak jsem mě dotknul, tak jsem cítil opravdu jako energeticky, jak kdybych byl na nějakém Mount Everestu předtím. A výtah se prostě odbrzdil a skončil jsem někde v podzemí. Úplně jsem spadl. Ani už jsem neměl energii na to vnímat, jestli jeho to takhle nakoplo a nabilo a odjel osvícený, to fakt netuším. Ale vím, že tyhle věci 100% fungují. Nicméně, čím díl na sobě pracuji a čím se třeba věnuju samozřejmě nějakému čištění domů nebo podobných věcí, tak čím dál tím víc si člověk je potřeba, aby si byl vědom své vlastní moci, právě toho, jak on tvoří ten prostor, jaký má vyzařování. Čím míň, nechci říct, čím míně v něm strachu. Strach je přítomný vždycky. Jde jenom o to, jestli my mu umíme čelit. Takže čím víc je odvážný, tak to znamená, že se odvazuje, to znamená, že se odvázává jakoby z těch pout toho strachu, aby ho vlastně nesvazoval, anebo vyvažuje, že odvažuje, vlastně, aby to bylo v nějaký rovnováze nebo harmonie, tak už se toho v podstatě nebojím vůbec. Jo. To znamená, že bych asi neměl problém, i se někdy setkávám s nějakými v úvozovkách pro někoho třeba extrémníma případama, ať už jsou to lidi, kteří mohli třeba v minulosti šáhnout sobě nebo někomu i na život a podobně. A necítím se s nima nějak jakoby ohrožen, nebo že bych se jich nemohl dotknout, že by mi to nějak jako ublížilo. Je to o tom, že člověk vlastně jakoby buduje postupem času nějakou svoji přirozenou imunitu i vůči energiím. Ne, aby je necítil, ale aby mu prostě neškodili. Jo, u mě to je prostě, já bych to řekl jednou, že já jsem se na to prostě jakoby zvyknul. Takže mi nedělá problém jít do nějakého prokletého lesa nebo prokletého domu. Jo, ne, že bych to vyhledával, samozřejmě nejsem psychopat, jako že bych to objížděl. Ale pokud je třeba, nebo pokud je třeba na nějakém takovémhle místě, tak tam nejdu s nějakým strachem, obavama. Je možný, že člověk odtamtud odjede ne úplně naladěný, jako jel tam, ale relativně rychle se umím revitalizovat. Takže to je i o nějakém zvyku a vysloveně vyhýbání se nějakému kontaktu nebo vyhýbání se nějakým konkrétním situacím nebo lidem, tak vlastně všeobecně to je útěk od něčeho. To znamená, nevěřím ve svoji moc v tom, že zvládnu danou situaci a podobně. A je to vlastně něco jako plácnu třeba jako ty roušky. Jo, když moc hygieny, tak je to pochopitelně špatně, protože člověk získává nějakou přirozenou imunitu právě tím, že je ve styku, ať už s negativníma energiema, s negativníma lidma, s nějakýma virama, programama, i tou televizí pitomou, nějakýma zprávama nebo tohle. Jo, vlastně tím získává tu imunizaci, než že se od toho úplně odstřihne, úplně uteče a pak prostě potká někoho, kdo není úplně jako vyladěný a úplně ho sejme. Takže já bych doporučoval, pokud s tímhle mám problém, tak já bych na to vědomě pracoval z hlediska toho, že bych to naopak dělal. Vyhledával, zkoumal, posiloval a tak dále a tak dále. Takhle to aspoň teda fungovalo u mě. A myslím, že jsme to taky zmiňovali v nějakém vysílání už ohledně energii. Myslím, že to byly ty stromy nebo krystaly, něco takového, jakou mají energii, dotyky a podobně. Ale věřím v tu nejsilnější energii, a to je ta vědomá energie moci toho člověka, že on si je vědom toho, že je tvůrcem toho prostoru kolem něj. A pokud tohle je na vyšší úrovni, tak si myslím, že to vždycky jakoby v úvozovkách, ve velkých úvozovkách, jakoby přebije to, že někdo mi tady může jako uškodit. Jo? Pokud já jsem v tom vědomí, že to tvořím, tak si myslím, že nade mnou vlastně jakoby nemá moc. Jo? Nemůže mi ve skutečnosti uškodit, když tak jako já už mám natolik energie, dejme tomu, nebo toho světla, že přesvítím vlastně jakoby jakoukoliv tu nerovnováhu. Jo? Pro příklad nemluvím o sobě. Jo, já tomu rozumím, no. A s tou televizí, pitomou televizí, tak to se asi všem vybaví, že jo, známý český film Akumulátor, jo, jak nemohl ani Úžasný. prostě okolo televize ani proběhnout, protože je jako jo, a tam ty jejich alternativní, pařba, jako jedem, že jo, takže přesně tak, jako nebojíme se vlka nic a je potřeba prostě normálně žít, prostě žít Tak tam. a neutíkat, no. Skvělý, máme za sebou hodinku a půl. Já jsem moc vděčný za to, že jsi mi věnovala opět tvůj drahocenný čas. Opět budeme mít další vysílání cirka po měsíci. A na závěr tě poprosím, jestli je nějaká tvoje chystaná akce, ať už seminář nebo nějaká přednáška, jestli můžeš zmínit. Pochopitelně lidi celou dobu vidějí tvoje webové stránky tady jako na profilu nebo na obrázku, takže to asi nemusíš zmiňovat, ale spíš konkrétně, jestli si něco vybavuješ. No, já vlastně tím, že předtím byly naše opatření různá, že tak jsem přišla, nebo musela jsem zrušit 4 plně naplněné už obsazené skupiny, takže teď spíš jsem tak jako, že postupně se to budu snažit jaksi nějakým způsobem
donapravit. Původně to bylo tak, že jsem každý druhý čtvrtek vždycky měla skupinu. Teďka jsem se domlouvala vlastně v centru Adaraja s kolegyní a přítelkyní Katarínou Di Angelo, že jak si to bude každý čtvrtek, takže ale ono je to tak, že já vždycky to vyhlašuju spíš na Facebooku a zatím je to tak, že teprve bytosti, co byly přihlášené, tak je jak si obesílem, abych to nahradila, ale když se na to podívám, ať řeknu něco konkrétního, tak čtvrtek teďka 14. května, tak bude skupina Krása ženy, ale tam si myslím, že moc volna nebude, protože nejprve vlastně dámy, které byly přihlášené o to přišly, tak se asi budou chtít zúčastnit. Nicméně budou tady témata, jenom mi připomenu Království, čtyři živlů, Chrám jasnozření, ten už je plně obsazený, ten bude teďka tento čtvrtek, ale co bude zajímavé, ještě se to nekonalo fyzicky, bylo to plně obsazené, ale pak se to taky si nemohlo uskutečnit, je přijetí lidství. Protože to je téma, jako s čímž jako hodně bytostí bojuje, takže na to já se hodně těším. Takže spíš sledovat můj Facebook, já to tam vždycky budu vkládat a je to tak, že teďka vlastně, pokud se nestane nějaká výjimka, tak každý čtvrtek, třeba minimálně jako do června, pokud bude zájem, tak vždycky bude nějaká skupina a zatím se teda střídá těchto pět témat a to je Království čtyři živlů, Krása ženy, Chrám jasnozření, Zářivá svoboda a Přijetí lidství. Krásný. Tak jo, já ti moc krát děkuju za tvůj čas, ať se ti daří a budu se těšit zase na příští vysílání. Taky se moc těším a měj se nádherně, milí posluchači. Ahoj. Ahoj. Tak, to byla Ramonka a její úžasný vysílání. Za mě čistě informačně semináře, co mě se rušily, tak jsou opět aktivní a budu je obnovovat v tom pořadí, jak se rušili, jo, abych nepředbíhal. Takže teď je v první řadě nachystaný seminář do Prahy, můžete se podívat na webové stránky, pak tam je přednáška s Ramonou, taky v Praze, to si můžete podívat, všechno vidíte na Skutečném životě, v sekci akce. Pak budu mít seminář, tuším, na Moravě, tam se ještě neví, jestli bude nebo nebude, pak by měl být u Nymburka, pak v Litomyšli, jestli se nepletu, ale to už je zase daleko, daleko. Teď je tam prostě předhozený z Prahy. Takže ještě jste si mohli všimnout nový grafiky, kterou jsem, nebo slečna jedna nebo paní, s kterou spolupracuju, nebo mi pomáhá s tou tvorbou, tak na podporu, abych to nemusel zmínit v každém vysílání, prostě to tam jenom nechám takhle chvilku, pak to zase vypnu. Takže děkuju všem za podporu, samozřejmě dobrovolnou, nikoho do toho nenutím, pokud byste chtěli nějakým způsobem podpořit moji tvorbu, ať už to jsou hosté nebo tak, tak můžete pochopitelně jakýmkoliv možným způsobem, ale nemusíte, já budu vysílat i tak. Co se týká nějakého ještě překvapení na závěr, tak již zítra bude další pořad, tentokrát je s Ramonou, ale s jiným novým, úplně novým hostem, takže se můžete těšit na zítra, mějte se krásně, ať se vám daří a ahoj.